tuto knížku si tak učit, podívat se na ní, opravdu stojí za to. Tak to říkám ještě před vlastním začátkem mé přednášky, která může začít vlastně teď. Dobrý večer, já jsem moc rád, že jste dneska přišli opět v hojném počtu a vydáme se dál za poznáváním přírody. Budeme vyprávět jiný příběh než minule. Minule jsme začali duhou, kterou jsme vysledovali v nejdávnějších literárních památkách a kulturních památkách lidstva. A postupně přes pochopení té duhy jsme povídali příběh spektroskopie, který nám umožnil zjistit mnohé o světě kolem nás i dál ve vesmíru. A dneska začneme trochu jiný příběh, který se částečně prolíná s tím prvním příběhem. A je to velmi rozsáhlý příběh této rovnice, EMC na druhou. A protože je to velmi rozsáhlé téma, tak jsem ho musel a chtěl vlastně rozdělit do dvou částí, která je teda epizoda 1 a epizoda 2. Tak já znova teda teďko možná přepnu tady na ten na to, abychom to měli paralelně, protože některé obrázky lépe sledovat v lepším rozlišení tady na těch bočních televizních obrazovkách. Takže dnes bude epizoda 1, temná strana síly a pozemské ničení. A za týden pak bude druhá část, epizoda 2, bude taková světlá strana síly, to je kosmické tvoření, nukleosyntéza, toho, jak svítějí hvězdy a tak dále, což je podobný příběh stejné rovnice, ale komplementární. Tak to je tedy, co budu povídat dneska, no a budeme přímo k jádru věci. Máme tady před sebou rovnici, o níž mnozí říkají, že je asi nejznámější a nejslavnější rovnice moderní fyziky, tak se přímo jmenuje podtitul té knihy Bonanisovy, o které jsem tady hovořil. A já nejdřív musím říct něco o rodokmenu této rovnice. Takže v rodném listu má rok 1905, kdy byla zrozena a jejím otcem je Albert Einstein. Tady ho vidíme, jak vypadal zhruba v té době, kdy byl, ještě vůbec nebyl žádný docent nebo profesor na univerzitě nebo významný vědecký pracovník a geniální fyzik, ale byl prostě na patentovém úřadu a tam na jaře roku 1905 vymyslí během pár měsíců několik revolucí, niž každá by byla hodna Nobelovy ceny. Tak tohle to je příběh, který je jeden z těch tří, které se odehrávají v roce 1905. Tahle ta rovnice je důsledkem jeho speciální teorie relativity. Speciální teorie relativity se rodí někdy tak na začátku roku 1905 a je publikována v tomto přelomovém článku, který tady ukazuju nalevo. Ten se jmenuje ne o speciální relativitě, ale o elektrodynamice pohybujících se těles, takže takový nenápadný název to je, vyšlo v Annalen der Physik. Má to asi, jak tam vidíte, zhruba 30 stránek, to je tadyhle vidět, že jo, zhruba asi 30 stránek. Odeslal to Einstein 30. června a vyšlo to pak 26. září. Takže tady vidíte první stranu toho jeho díla, které formuluje speciální relativitu v podstatě. Ale v tomhle článku tu rovnici nenajdete. To najdete až v dalším článku, který je pozdější. A všimněte si, že on ho odeslal den poté, co tady ten článek vyšel. To neznamená, že čekal, až ten článek vyjde a hned na to poslal. Ale přes léto prostě si uvědomil další významné důsledky té své teorie. A speciálně toto a publikuje teda další článek, který se jmenuje Už závisí setrvačnost tělesa na jeho energii. A to je jenom kratičký článek, který má jenom 3 stránky. Vidíte to tam, jo? Tam je 639 a 641, tak to je 3-stránkový dodatek k tomu prvnímu článku, který je tady vlevo. No a tak mohli bychom se na ně mírně podívat a když se na ně podíváte, tak na té poslední stránce tam najdete tu rovnici. Přesně řečeno, tam nenajdete. Ona tam není napsaná, je tam vyjádřena slovně, tady v této poslední části téměř. Takže tady, když to přizumuju, tak se tam můžete dočíst, kdo umí německy, si to přečte sám, ale je tam nějaká energie velké E, pak je tam štrálung, že jo, nějaké záření a pak je tam mase, že jo, hmota L lomeno V kvadrát. Tak když přijmeme, že L je energie E a zvykneme si na Einsteinovu tehdejší notaci, že rychlost světla není malé C, ale velké V, tak je tam, že hmota je E lomeno C kvadrát. Takže v této podobě bylo světu zvěstována nejvýznamnější rovnice možná 20. století a dalších století a pochopení toho, jak svítějí hvězdy a tedy a tedy ne. Nejenom toto, ale bez této rovnice bychom asi moc nepochopili, jak hvězdy svítějí. No? Takže tady v této podobě teda bylo zvěstována jako vztah mezi hmotností, klidovou hmotností, setrvačnou hmotností těles a energií do té doby zcela do značné míry nesouvisející věci. Tak když to přeložíme do češtiny, tady tyhle ty dva odstavce,
tak se tam dočteme, že nám Einstein říká, že jestliže těleso vydá energii ve formě záření, jeho hmotnost se zmenší o energii lomeno rychlost světla na druhou. Takhle to tam přímo říká. A dál pokračuje, hmotnost tělesa je mírou jeho energetického obsahu. Jestliže se jeho energie změní o, tak ta hmotnost se změní a teď on tam počítá v CG soustavě, o kolik jako teda našich jednotkách joulů, jako, nebo hmot, jak se připočítávají joule na kilogramy, zhruba řečeno je tam. Jo, tak on to tam dopočítává, no a samozřejmě si uvědomí, že to je enormní energie v každém ždibíčku hmoty, protože ten faktor v této soustavě, teda 9×10^20, u nás teda méně, že jo, 9×10^16 v SI soustavě jednotek, ale pořád to je obrovský číslo, z jednoho kilogramu hmoty se dá získat obrovské množství joulů, že jo. Tak to je ta podstata té věci. Takže tvrzení je, že tady vlastně ta rovnice je řečena jenom slovně a není tam v té známé podobě EMC na druhou. V tom seriálu Genius tam tu rovnici najdete, EMC na druhou, když Einstein je tam opravdu na tom patentovém úřadu v roce 1905, tak tam na konci v posledním záběru, po té hodině, že jo, která popisuje zrovna to, co dělal v té době, najdete tuhle tu rovnici, a to tam samozřejmě ty filmaři udělali záměrně, protože kdyby to tam napsali v té podobě, jakou jsem vám prezentoval, tak by nikdo nevěděl, že to je ta nejslavnější rovnice. Takže tam na konci je EMC na druhou, ale ten kaligraf to napsal tím Einsteinovým písmem podle těch originálních rukopisů. Takže to je víceméně tak, jak to Einstein by býval napsal. Ale ještě ne v roce 1905, takhle to napíše až později. On celé dva roky později píše velký přehledový článek o své teda speciální teorii relativity. Tam si můžete přečíst, jak se přesně jmenoval. Vidíte, že má více než 50 stránek a tam rozebírá mnohé. A tam, když se podrobně podíváte, kde spíš, tak tady už vidíte M-ko, E-čko, C-kvadrát, takže někde mezi tím podzimem roku 1905 a řekněme počátkem roku 1907 on začíná zapisovat rovnici E je MC na druhou v té dnešní podobě. A je to ještě zajímavější vlastně, protože když si přečtete, co tam on přesně píše v roce 1907, tak tam vidíte, že má nějaké bilance, má počáteční hmotnost nějakého objektu a teď sečte všechny dceřiné produkty, typicky už má na mysli radioaktivní produkty, rozpadů nějakých, tak sečte hmotnosti těch produktů a zjistí, že ten rozdíl je nějaká hmotnost, která se už jen přepočítá na energii skrze právě C kvadrát, což je samozřejmě enormní číslo. Takže tady má spočítáno relativní změnu třeba že té klidové hmotnosti při rozpadu jader, o kterých tady přímo mluví, a dospěje k strašně malému číslu. No. Ale nicméně, když se na to podíváte, tak prostě on tam říká, že to je způsob, jak by se mohl ověřit ta jeho rovnice. Tam přímo píše, byl-li poločas rozpadu rádia, tak to byla jedna z mála látek radioaktivních v té době známých, že byly poločas rádia stanoven s dostatečnou přesností na řekněme 5-6 platných cifer, že mohli bychom tudíž ověřit náš tak za předpokladu změření příslušných hmotností, že na těch 5 platných cifer. To je samozřejmě nemožné, říká Einstein. Vždycky něco vymyslí, pak si to spočítá, že to je hrozně malý, tak řekne, že to je nemožný a trvá třeba 50 let, než se to podaří, anebo 100 let jako s gravitačníma vlnama, který si spočítá, že jsou malý. Tak řekne, že to není možné nikdy měřit a nám trvá 100 let, než se zjistí, že to jde měřit. Jo. Takže tady on říká, že tohle se nepodaří nikdy změřit, ale říká, je však možné, že budou nalezeny radioaktivní procesy, při níž bude podstatně větší procento hmotnosti původního atomu přeměněno na energii různých druhů záření, než je tomu v případě rádia. Takže tady samozřejmě předjímá principu nějaké jaderné procesy a to je přesně to, co nastalo a o tom budeme hovořit. Takže teď se tady zase podíváme, jako jsme, řekněme, kolem toho roku 1907-1909 v Salzburgu Einstein přijíždí na setkání německých přírodovědců, také německých lékařů. A tam poprvé jako úplně mladý člověk potkává všechny ty koryfeje, Maxe Plancka a další, a tam jim přednáší a zazáří tam jako superhvězda. No. Takže v tom seriálu to bylo znázorněno docela pěkně, takže tam stojí před nějakýma těma dvěma tabulema. A tady na těch tabulích jsou dvě zajímavé věci. Tady vlevo je Planckův vyzařovací zákon a úvahy Einsteinovy o tom, že platí-li Planckův vyzařovací zákon, tak záření nemůže být spojité, ale musí být vlastně nějak kvantováno. Tak to tam jako říká. A tady vlevo je právě to naše téma E je MC na druhou. Tady jsou předlohy těch dvou tabulí. Takže tady na té spodní vidíte Planckův zákon a to je opravdu napsáno ve formalismu, jak tenkrát Einstein ty věci psal a v tom Salzburgu je mohl prezentovat. A tady nahoře je E je MC na druhou v tom jeho tehdejším formalismu. Tohle to samozřejmě převzato přímo z toho článku, který je tištěná podoba té jeho salzburské přednášky z roku 1909. Takže máme tady rok 1905, kdy to vymyslí, 1907 už tam má písmenka E je MC na druhou a tak dále a o dva roky později svým kolegům, jako je třeba Max Planck a další, jako prezentuje v naprosto úžasné pedagogické podobě odvození toho vzorce. To je tady uděláno a já jsem to na tu
na tu tabuli převzal takřka doslova, takže těch pár řádků je to, jak to ten Einstein odvodí. Tak možná zaškodí se u toho zastavit ty 2-3 minuty a probrat si jeho argumenty, které jsou fakt jako docela geniální. Tak nevím, jestli teď mám opisovat na tabuli, ale snad je to čitelný. Aspoň trošku, možná pak napíšu nějakou další rovnici. Tady máme nějaké E0 je E1 plus L, jo. Tak to je první rovnice. Tak on třeba řekne, tak dobrý, jsme tady v naší inerciální soustavě, přede mnou je nějaké těleso v klidu a má ono nějakou jako energii celkovou, že, kterou bych mohl v principu změřit, jo. A teď z nějakých důvodů ono vyzáří energii elektromagnetickou, vyzáří nějakou elektromagnetickou vlnu. Nějaký důvod. Takže ta jeho energie se zmenší. Takže první rovnice je, mám tady před sebou v klidu těleso, které vyzáří energii L elektromagneticky a tím pádem se ta celková energie toho tělesa, který tady přede mnou je v klidu, zmenší. Fakt, tak to je v pořádku, to je jasné. Zákon zachování energie. No a teď jsem se na to podívá v čárkované soustavě inerciální pro někoho, kdo se vůči tomu pohybuje nějakou rychlostí V. To jsou tyhle ty čárkované věci. No tak to je stejná rovnice jenom s čárkama, ne? Zase i pro toho, co kolem toho objektu letí, tak pořád bude platit, že platí zákon zachování energie. E0 s čárkou je E1 s čárkou plus to L s čárkou. A teď použije vzoreček. On ví, jak se přepočítá energie záření mezi inerciálníma soustavama. On dělá ty toto L s čárkou pomocí L a tam je samozřejmě Lorentzův gamma faktor. Že jo? To plyne, to už ví z té speciální relativity, to je známý vzoreček, jak se přepočítává energie záření vůči nějakému jinému inerciálnímu pozorovateli. Takže použije vzoreček speciální relativity, o kterém už samozřejmě dávno ví, dosadí tam a udělá Taylorův rozvoj, aby tam neměl odmocninové jmenovateli a napíše to jako 1 plus polovina V kvadrát omeno C kvadrát. Že jo? Ten normální Taylorův rozvoj, tak to je taková základní věc, že udělá aproximaci. No a teď to od sebe odečte. Tuhle rovnici odečte od toho, tady má E0 s čárkou minus E0, tady má E1 s čárkou minus tohleto E1 a tady se mu pokrátí tohleto L s tímhle L a zbyde tady jenom tohleto V kvadrát lomeno 2C na druhou. No? Dobrý, tak tohle bych možná napsal, to jako stojí za to si uvážit, ne? Že, takže on tam má, že teda E0 s čárkou minus E0, tak já nevím, jestli to tomu Plankovi tak napsal na tabuli, jako teďko já vám to tady píšu, možná jako si jenom tak o tom povídali, nebo, ale můžeme se tvářit, že to třeba tak bylo, já nevím. Jo? Každopádně takhle ty argumenty tam prezentuje pak v té tištěné podobě. Jo? No a tady mu zbyde jednoduchá věc, jedna polovina a tady je teda L, což je energie záření, lomeno C kvadrát a teda V kvadrát. No a teď ta úvaha je jednoduchá. Tak jako, co je tohleto? To je energie toho tělesa na počátku, jaký vidím já, celý jsem v klidu a jaký vidí někdo, kdo se pohybuje. No tak když se vůči němu pohybuje, tak je to vlastně kinetická energie toho objektu, ne? Protože když je to vůči mě, tak to má nulou kinetickou energii, protože rychlost vůči mě je nula, ale ten, kdo se pohybuje, vůči němu se to pohybuje rychlostí V, tak je to ta kinetická energie. První přiblížení, no, jakom to udělali zase ten Taylorův rozvoj. Takže tohle to není nic jiného, než jedna polovina, ta klidová hmotnost, no, a původní krát, ta rychlost pohybu toho jednoho vůči tomu druhému pozorovateli. Totéž samozřejmě musí platit tady taky, protože tohle to je totéž bledě modrým, až na to, že to je po vyzáření. Ne? No tak dobrý, tak to je jedna polovina, zase tam teda bude M, ale pozor, teď je to M1 po tom vyzáření, tak to je trošku jiná kinetická energie, ale je to stejná rychlost. Že? No tady je ta jedna polovina, tady je to L lomeno C kvadrát V kvadrát, no a tím je důkaz proveden, prostě to stačí jenom zkrátit, ne? Takže tady ta jedna polovina se takhle jako zkrátí, ta je tady, i tady a tady, ne? No a ještě to vydělíme tím B kvadrát, no tak dobře, B kvadrát, B kvadrát, B kvadrát, tak člověk zkrátí písmenka, je to. Tady prostě zjistí, že M0 se rovná M1, to znamená klidová energie před tím vyzářením, je pak ta klidová energie po tom vyzáření, klidová hmotnost, že jo, před vyzářením je klidová hmotnost po vyzáření, no a tam něco jako, já jsem na to poměl plus, že jo, tam má být plus, tak omlouvám se, tam je plus, že jo. Protože je to odmocněná na minus jednu polovinu, že jo, a tím pádem se to tam, jsem z toho sám zmatený. Aha, je tam na minus jednu polovinu, ale je tam minus V kvadrát omeno C kvadrát, tak teď jenom vidíte, že tady má být plus, tady je plus, no a tamhle je teda ten vzoreček, který, tak když se tohle zkrátilo, tak tady zbyde ta energie, kterou on označuje záření jako L, lomeno C kvadrát, a když to vydal jsem C kvadrát, tak tady mám MC kvadrát, MC a tak dále. Tak takový jako jednoduchou úvahy, že jo, na to není potřeba jako moc, jako moc, no je to potřeba genialita Einsteinova, že prostě, aby jako si uvědomil, že takovýhle vztahy platí. Tak popravdě řečeno, to hlavní tam je, že ví tady ten vztah pro záření elektromagnetický mezi inerciálníma soustavama, ale to ví právě už z toho roku 1905, to se tam spočítá, to je důsledek speciální teorie relativity. Takže toto je
geniální pedagogický způsob, jakým způsobem teda odvodit ten vzoreček EMC na druhou takovým úplně nejjednodušším možným způsobem. Že jo? Úplně nadřeň, vykuchána ta podstata té věci, jak je to možné. Samozřejmě na přednáškách se to dozvěduje sofistikovaněji přes čtyřrychlosti a čtyřhybnosti a tak dále. Prostě, jo? Ale tak v zásadě tohle je ten hlavní argument, který tam je. Tak pojďme ale dál. EMC na druhou se dá vyargumentovat tímto způsobem, no ale hlavně se dá dokázat experimentálně, jak dneska víme, a tak funguje, ta rovnice opravdu je správně. Takže kdybychom to shrnuli, Einstein nám řekl na počátku 20. století, víc než před 100 lety, že hmotnost tělesa před vyzářením je jiná než po vyzáření a liší se to o energii lomeno C kvadrát. Tak. Takže není se co divit, že se tváří tam tak jako vítězoslavně, že jo, před těma koryféma, jako v tom filmu tam fakt hrozně zatleská a on je fakt jako se stává hrdinou, že jo, toho setkání v podstatě tam, tak to je ono. Takže máme tady před sebou tuto rovnici, ale tak samozřejmě ta nespadla úplně z nebe, protože tam jsou nějaká písmenka M, C, L, E a tak dále. Takže to je celý příběh, nebo velký příběh historie fyziky až do toho roku 1905, 7 a tak dále, který bychom tady měli vyprávět. A ten David Boranis v této knize to tam právě takhle jako líčí, takže tady vlastně já sleduju ten jeho způsob výkladu, když povídá o té nejslavnější rovnici. A samozřejmě nejdřív se musí něco říct, kde se vůbec bere pojem energie. Jako jak to, že platí, co je to vlastně energie a že platí zákon zachování té veličiny. No a to se dá dosledovat samozřejmě k slavným fyzikům a chemikům, jako třeba tady Mayer, Joule, Helmholtz, Maxwell sám osobně a tak dále. Takže tady by se dala udělat velká odbočka k tomu, kde se vůbec bere pojem energie a jeho zachování. Tak to by byl dlouhý příběh, který tady je částečně naznačen, já ho úplně přejdu. Vedle toho máme M, hmotnost, sama hmotnost, jako řekněme klidová hmotnost nebo setrvačná hmotnost těles, tak to máme někde od Newtona a tak dále, tak pro hmotnost platí taky zákon zachování tělesa. Kdybych vzal tohleto a rozdělil bych to na dvě části, což můžu, aniž bych tu knížku zničil, ne? Tak asi bude v principu platit, že hmotnost tohohle plus hmotnost tohohle je hmotnost toho celku. No tak to je zhruba tak asi, tady to je poměrně triviálně předveditelný, ale co se třeba děje, když se spalují nějaké věci, že jo? Vezmu nějaký seno, zapálím to, nebo papír zapálím a teď najednou zbyde jenom popel a to je menší hmotnost než na začátku. A, no tak to se samozřejmě musí nějak změřit jako ty produkty plynný a to nějak to pochytat. A, no a přesně tímhle tím způsobem Lavoisier prostě ověřuje, že platí zákon zachování hmotnosti. Že součet hmotností produktů se v principu rovná jako hmotnosti toho, co bylo na začátku. To je jako pěkná věc, ne? Ale rodí se složitě až někdy kolem roku, kolem té velké francouzské revoluce, který on se nějak zúčastní a pak dokonce jí nějak padne za oběť, jestli si dobře vzpomínám, tak někdy kolem toho roku 1800 plus minus jako je konečně sformulován zákon zachování hmotnosti v nějakém slova smyslu. No? No ale ty byly až do toho Einsteinova velkého sjednocení, o kterém tady hovořím, oddělený zákony zachování. Zvlášť se zachovávala energie a zvlášť se zachovávala hmotnost. Jo? A on tady najednou to dává do souvislosti. Jsou tam ještě jiný symboly. Ne? Máme tady C. To značí rychlost světla a je to převzato z latinského celeritas. A tady zase, kdyby, tomu se, by se dalo věnovat celá jedna přednáška. Vůbec jako, jak to je s rychlostí světla, kde se poprvé zjistila, změřila. Už od Galileiho, který se to snažil měřit, takže zakrýval údajně se svými žáky nebo kolegy jako lampy na vzdálených kopcích, upisy a teď se snažili změřit, jak dlouho to trvá, než ten signál doletí tam a zpátky. Že jo? Zakryli, odkryli lucernu a ty na kopci to udělali, že to viděli a zase zpátky, no a nic nenaměřili samozřejmě, protože my víme, že za jednu sekundu nebo desetinu sekundy světlo proletí vzdálenost, která čeká většině než celá země koule, tak jak mohli na pár kilometrech jako začít reagovat na to. Že jo? Ale ten princip byl principu jako v pořádku, ale trvalo to dalších víc než 100 let, než se tohle to fakt naměřilo, že rychlost světla je konečná a jaká skutečně je. To je Ola Rehmer a o něm já budu za chvíličku hovořit, ale samozřejmě rychlost světla, no to je rychlost elektrického vlnění a to souvisí s Maxwellem, který tu teorii vytváří a samozřejmě s Einsteinem, který klade jako základní fundamentální konstantu celé fyziky. Takže to by byla úplně samostatná přednáška, jenom příběh rychlosti světla. Jo. Někdy třeba udělám, já nevím. A pak jsou tady ještě další věci, třeba ta dvojka tam, že prostě to ono se taky dá povídat, a je tady tomu věnovaná celá část jedné kapitoly, prostě, kde se tam bere ta dvojka. Jo. Protože my tam máme hmotnost krát rychlost na druhou, ale taky máme hmotnost krát rychlost. Ve fyzice mechanický, v klasické mechanice máme dvě fundamentální veličiny, že jo. MV, neboli hybnost, a jedna polovina MV na druhou, neboli energii, že jo. A to jsou koncepty, které se rodí taky hrozně těžko a dlouho. A hlavně se o to hádají dva
velcí soupeři, a to je sám Newton a sám Leibniz prostě. Ve stejné době se hádají vlastně taky o to, jestli lutější MV, anebo MV na druhou. Jo, prostě. Z dnešního pohledu to je úplně nesmyslná debata, protože oboje důležitý. Oboje jsou veličiny, důležitý v mechanických pohybech, v mechanice, a oboje se za jistých okolností zachovávají. Že? Oboje potřebujeme, abychom jako spočítali pružné rázy a tak dále. Mluvil jsem tady o Marku Marcí, že jo, jako do kanále pružný odraz, no tak to se spočítá, že platí zákon zachování celkové hybnosti a celkové energie, takže se použijou jak Newton, tak Leibniz, a z toho to dopočítáme nějak, že jo. Takže to je důležitá věc, takže tady by bylo Newton versus Leibniz. To, jak je ta energie, jestli kinetická energie je jedna polovina mv na druhou, tak to se dokončí až zase někde pod kolem té francouzské revoluce, a je to geniální nápad Madame du Châtelet, která jako si uvědomí, že by to mohla experimentálně ověřovat. A to tak, že prostě se vezme nějaká koule, ta padá z nějaké výšky, potenciál energie je jasná, tak to je ta energie, a nechá to spadnout do nějakého bahínka nebo jílu a tam se to zastaví, a podle hloubky toho dolíčku se dá říct, že tam je nějaká disipace té energie, a dá se spočítat, jako jestli to je úměrný V nebo V kvadrát a tak dále. No, tak geniální, ne? Tak Madame du Châtelet je úžasná dáma. V historii zase by se o tom dalo povídat, je tady o tom nějaké detaily na několika stránkách, a potom ten S. Gravesán to opravdu experimentálně provede a zjistí, že energie je uměrná kvadrátu rychlosti. No? A je to jiná veličina, než hybnost, která je jenom lineární. Takže to je docela zajímavý. Ne? Tak tady prostě máme jaké čtyři ty písmenka, že jo? E, M, C, ještě ta dvojka, a dokonce on tady vykládá i příběh tohohle rovná se, kde vůbec se rodí jako symbol rovná se v dějinách matematiky. Jo? A není to tak dávno, je to tak nějak 400 let před náma, jo? Jako, že lidi začínají používat rovná se jako dvě čárky. Jo? A ten Bodanis to pěkně říká, ono to připomíná most. Jo? Mostovku, která vede zleva doprava nebo naopak. A to se mi líbí, tohleto přirovnání. Jo? Protože ten Einstein vlastně řekl, že tady vede úžasný most mezi tím světem energie a hmotností. A můžeme přecházet zleva doprava, zprava doleva, potom mostě rovná se. Jo? No ale přitom dochází k enormnímu umocnění, anebo naopak zmenšení, zleva doprava, zprava doleva. Protože C v soustavě jednotek, kterou používáme, je velký číslo, že jo? 3×10^8 a děláme na druhou. Takže to je 9×10^16, takže bavíme se o 10^17, je tady toto číslíčko. Takže jestliže vezmu jeden kilogram, a přenásobím to tímhletím, tak dostanu 10^17 joulů. A to je samozřejmě gigantická, naprosto nepředstavitelná energie. Že jo, prostě. To, co tady dělám, je tady občas takhle popojdu, tak nevím. To budou nějaký džauly, ne? Možná. Nebo tak nějak, já to nikdy neodhadoval. Já se často ke konci přednášky rozohním, tak to bude třeba 1,5 joule nebo 5 joule, já nevím. Tak můžete zkusit odhadnout, kolik energie má Podolský, když se tady takhle pohybuje. Já nevím, prostě, já to nikdy nepočítám. Můžu to zkusit spočítat. No to vlastně není zase tak těžký. Ne? Jako mám jistý počet kilogramů mezi 50 a 100. No nebudu rád přibližovat, nemám zase tak moc. Pod 80 mám. Ale mám nad 70. To bych chtěl být blíž tomu 70. Než tomu. Dobrý, tak to je to. Teď mám 1,5 a rychlost pohybu je třeba 1 metr za sekundu. No tak za 1 sekundu udělám 1 metr. Když jdu rychleji, tak třeba 3. Takže budou to řádově jednotky, ne? Jako se dá čekat. Nebo desítky, nebo tak něco. Ne? Tak, okay. Okay, tak. A najednou se bavíme o, že v každém kilogramu, tak tohle je méně než kilogram, ale tak řádově to ještě 10^17 joule, no, tak to by nám anihilovalo tady tuhle posluchárnu, ne, kdyby se to uvolnilo. Ono to jde uvolnit, ale naštěstí ne běžně. Jo, prostě to je, jo, prostě je to tam jako skrytý a naštěstí to nejde úplně vždycky vyždímat. To by musela přiletět antikniha, antibodanise o anti-AMC na druhou, a taky by tady anihilovali a pak by se to uvolnilo, jo, ale to takhle se běžně nestává. Že jo? Anihilace je dokonalá přeměna energie a hmotnosti. Teď o tom dlouho povídám. Takže chci jenom říct si, že sledujíc tady ten postup tady Bodanise, tohle to je celá historie, která předchází tomu Einsteinu. Tak já to nebudu říkat. A zastavím se jenom u tady toho Reaumera a u rychlosti světla, protože to stojí za to. Tak to už jsem řekl. Ne? Setrvačná hmotnost je ekvivalentní energetickému obsahu a dochází k velkému umocnění tím velkým číslem. Tak. Dokončuju. No a jsme tady u toho Ole Reaumera, který bych tady opravdu chtěl zmínit, protože to byl vynikající astronom, který v roce 1675, tak to je co, 250 let, ne? Před čtvrtinou milénia, změřil rychlost světla, a to s velkou přesností vlastně už. Jo? Mimochodem, on byl astronomem na Uraniborgu,
To znamená, na té observatoři, co zakládá Tycho Brahe víceméně 100 let před ním, jo? Je to dánský astronom slavný, že? A poté působil přímo jako teda v Kodani a také s Cassinim měří v Paříži na té observatoři francouzské a podobně, takže to je velice slavný astronom v dějinách. A on změřil tu rychlost světla a to tak, že změřil v podstatě, jak dlouho letí světlo ze slunce na Zemi, v podstatě, vidím přesně, jak to udělal, a odhadl to na zhruba 10 minut, takže on první zjistil, že řádově to trvá 10 minut světlu, než doletí ze slunce na Zemi. Poprvé v dějinách víme řádově rychlost světla, protože známe zhruba tu vzdálenost, že o 150 zhruba milionů kilometrů, lomeno těch zhruba 10 minut, no tak vám vyjde to číslo řádově těch 200, 300 tisíc kilometrů za sekundu. Že? Kilometrů za sekundu, ne metrů, kilometrů. Říká se na 8 metrů. To je. Tak to je on. On to, tady má nějaká ty své původní měření, tady máte různý datumy, hodiny, jestli to je zákryt nebo naopak východ, tak tady vidíte, jak jako vědecká práce opravdu vypadá. Jako. Občas tam jsou taky spisky kolmo na to, ne? A tak jako různě. Jo. A pak to publikuje v tom roce 76, v tomhletom časopise, jeden z mála tehdejších vědeckých časopisů existujících. Tady vidíme obrázek, jak asi koukal. On prostě docela takový dalekohled, zajímavý, takový dvojkónický dalekohled to byl a koukal tady prostě někam, já hned řeknu kam a na co. Nesmírně podstatné bylo, že tady měl velice přesný hodiny té doby. Jo. Protože on by to nezjistil, kdyby neměl ten dalekohled, kterým kouká na Jupitera a oběh jeho měsíců, já už to rovnou řeknu. A současně v průběhu třeba několika měsíců porovnává, jestli to je pravidelný pohyb těch měsíců kolem toho Jupitera, jestli to je pravidelná perioda. A to měří nějakýma docela přesnýma hodinama tehdejší doby. A zjistí, že ten pohyb není pravidelný. Že ty měsíce, konkrétně měsíc Io, který on používá, jo, že jakoby neběhá v průběhu měsíců a let, jako, že nemá pořád stejnou periodu. Že chvíli se to jako někde natahuje, na jaře třeba a na podzim zase protahuje a to je divný, jako by neplatili Keplerovi zákony, ne? No ale samozřejmě on to dělá za tím účelem, že si je vědom, že Keplerovi zákony platí, ale rychlost světla může být konečná, to je přesně o co mu tam jde, protože ta nepravidelnost je dáno tím, že to slunce, že to světlo musí občas uletět větší vzdálenost a občas kratší. A proto se nám na Zemi jeví, že Io běhá kolem Jupitera nepravidelně, protože musíme započítat tu retardaci, to časové zpoždění, protože na to nekoukáme pořád ze stejné vzdálenosti. Tohle je originální obrázek, který tady má. Tak tady Ačko je sluníčko, to každý asi pozná. Jo? Takový skoro alchymistický obrázek. A tadyhle to B, to je jeho Jupiter a kolem něj běhá nějaký měsíc, typicky ho měl Io. No a my se tady koukáme ze Země, která běhá tady po této kružnici, řekněme. Jo? Samozřejmě, když nastává, jo, mimochodem, až půjdete večer a bude pěkně, tak se podívejte na západ. Jo? Tam je nádherná konjunkce. Teďka Jupitera a Venuše, je to fakt uchvatný. Jo. Tak já nesmím povídat 4 hodiny, musím povídat jenom hodinu, dvě, abyste to ještě viděli před západem. Jo. Tak, a dobrý, tak, okay, tak to, Jupiter, tak, když koukáme samozřejmě, když Země je tady, tak nic nevidíme, protože nám to přesáří slunce, že jo, tak to je jasný. Jo. Ale tak když se díváme třeba tady na jaře, to je FG, to tady má FG, anebo na podzim, že jo, o půl roku později, tak můžeme poměrně dlouhou dobu, třeba 2-3 měsíce, pořád koukat jako na ten Jupiter. Že jo. Ale tady se přibližujeme, že jo, třeba, takže začínáme tady měřit a za pár měsíců jsme tady, anebo naopak tady na podzim, že jo, zase tady nám za pár měsíců doletíme dál. Podívejte se, tady ta tětiva je skoro stejně tak velká jako poloměr zemské dráhy, což je těch 10 minut, který on tam změří, že jo. Je to tak, takže on kouká na tu nepravidelnost, co pozoruje očima a zjistí, že mezi tímhle okamžikem a tímhle je tam ten rozdíl 10 minut vůči těm jeho hodinám, tak 10 minut za řekněme 100 dní, tak takový hodiny tenkrát byly, že jo, a tím pádem to naměří. Tak je vcelku jasný ten princip, je to geniálně prostý, že jo, a je to prostě geniální, jako všechno podstatný v dějinách fyziky, vlastně ten nápad je vlastně banální a pak jde o to jako jenom to zrealizovat, jenom jako to províst a uděláte objev tohoto typu, že rychlost světla je konečná a změřili s poměrně solidní přesností, tak to je sám o sobě velký vedlejší příběh toho EMC na druhou, jo. Tak. Když jsem o tom povídal poprvé před 6 lety nebo tak nějak, tak zrovna bylo docela čerstvý tadyhle od Google taková ta, jak tam mají takový ty nahoře takový ty záhlaví, že jo, každý rok měněj. Tak tenkrát tam měli, protože bylo výročí 340 let, bylo to tenhle ten den a tak to takhle naadmilovali toho Remra, tak já jsem to tam dal a
i když už to není aktuální, to pořád ukazuju, protože se docela líbí, ne? Tady jeden si přesně ten obrázek, Slunce, Jupiter, Io a Země a koukáme, jak dlouho to letí odsaď sem. Tady má ten dalekohled, ten tady udělali správně, protože tady ten dvojkuželový dalekohled jeho, jo? A tady to teda zvětšili, aby to bylo zajímavější obrázkově, ne? A teď tady má ten hledáček, tady má ty hodinky, to je důležitý. No ale musel být trpělivý, že jo? Musel jako několik měsíců, let a tak dále. Teda. Tak to je Hrémer. Určenice je doslova k nezaplacení a to je takový oslý můstek k tomu, že Dánové jsou na to patřičně hrdi. Že nejenom, že mají Tychona Brahe a Ørsteda a další, ale taky mají Ole Hrémera. Takže když byl nějaký výročí, můžete se podívat asi kdy, tak udělali speciální pamětní minci, tak to je asi jejich královna, ne? Margarita asi ne. A tady jeden si zase ten stejný obrázek, jako Jupiter, Io, Země a Slunce. No a dokonce ho měli na 50 koruně, jo? Na hrubu měli krásný menhiry, nějaký dolmeny, tak to se mi taky líbí, jo. Ale tadyhle měli teda Ole Hrémera na 50. A tohle to je ta věž, ty observatoře přímo v Kodani. No. Tak to je jenom tak pro zajímavost. Tak dneska už jako dánská koruna neexistuje, že jo? Víme, že euro začalo před 20 lety, tak ten okamžik tato mince, tato bankovka zanikla, ale je krásná, že jo. Jiná bankovka, která zanikla, je 100 drachmovka, jo, prostě. Řecká jako měna byla drachma, že jo, a tohle to je 100 drachmovka, tady vidíte stovku a já to ukazuju kvůli tomu, že tady je tenhle člověk a tady je ten obrázek. Tak asi tušíme, že tadyhle je nějaký atomový jádro a atom a tak. A tohle samozřejmě Demokritos, když se tady přečtete tady v detailu, tak je tam psáno, no, tam je moc sedět Demokritos s řeckými písmenky velkým. Takže tím se samozřejmě dostávám k tomu hlavnímu tématu, že ta rovnice EMC na druhou našla svý hlavní uplatnění v jaderném světě, to znamená v subatomálním světě jaderných reakcí. Pochopitelně. To je to, co ten Einstein doufá, že někdy se najdou procesy, který by tu rovnici mohli ověřit. No a to se najde ne v atomu, ale v jádru atomu. Takže teď musíme vykládat ten komplikovaný příběh toho, jak lidi došli k tomu, že jsou atomy a že dokonce atomy ještě nejsou nedělitelné a že mají nějaký jádro, svoji strukturu a tam se něco děje a tak dále. Tak to je příběh, který je starý 100-120 let, tak pojďme ho vyprávět. Příběh toho, že ta energie je vnitru atomů, jako v jádrech atomových a v procesech jaderných. Ale zase už staří Řekové asi bychom mohli říct, a kdo ví, možná kdo před nima, zavedli ideu atomismu, Demokritos, Leukippos, to tady hned máme, že to se učí v dějinách filozofie, doufejme, že se to učí teda, nebo já nevím, kde se to učí. Ale to jsou takový slavní atomisté, Leukippos, Miletu a Demokritos Abder, kteří přišli s jinou ideou, než třeba pak zastával Aristoteles, že nejsou nějaký čtyři elementy, země, voda, vzduch a oheň a tak dále, ale že jsou jako takový hrozně malinký objekty a ty prostě skládají všechno a to je daleko plodnější myšlenka, ta správnější myšlenka, než ty čtyři živly, že jo. No. Ale bohužel dějiny šly tak, že přežili Aristotelovy spisy a ty ostatní byly zničeny po nástupu křesťanství a muslimů, tak spousta prostě děl, které byly z Řecka, byly zničeny, vlastně ty díla byly spáleny a neexistují, takže my moc nevíme, co přesně oni jako říkali, ale jenom v opisech, které se dochovaly, víme, co asi jako dělali, ale protože se dochovalo primárně Aristotelovo dílo, tak pak přežívá ve středověku hlavně to Aristotelovo vidění a nikoliv atomistické vidění. Tak teď nechci rozebírat, je to prostě složitý příběh. Prostě souhrou okolností dějiných, jako dlouho Aristoteles vládl ještě na konci středověku a nikoliv atomismus. A teď jako, to neříkám jenom jako můj názor, tenhle ten názor dostává třeba Richard Feynman, jo? Že prostě, kdyby naše civilizace měla zaniknout, jo? A mý povídání vlastně na konci bude končit tím, že se to klidně může stát, jo? Prostě. Tak to, co bychom měli jako zachovat, jako kdybychom měli zachovat jenom jedinou větu, tak by to bylo v podstatě, že jsme dospěli k tomu, že svět je složen z atomů. Že má atomární strukturu, že má diskrétní strukturu. To by jako mělo být hlavní poselství vědění lidstva. Jo? Tak to je odbočka. Tak teď nebudu rozevírat, pojďme, čeká nás hrozně dlouhá věc dneska. Tak samozřejmě jako nějaký atomární představy mají ty naši zakladatelé přírodovědy, Galileo, Descartes, minule jsem ho zmiňoval, Bacon, Boyle, Newton sám, to jsem tady minule říkal, nevěří, že světlo je vlnění, ale že to je korpuskulí, že jo, nějakých elementárních částic, takových atomů světla a tak dále, ale samozřejmě nebyli to ku podivu fyzikové, ale chemici, kteří atomární strukturu přijali dřív za svou a počínají Daltonem a přes Avogadra a tak dále, rozvíjejí celou tu teorii chemických jako sloučenin a podobně, což je dlouhý příběh, do kterého nechci vůbec zasahovat, moc mu nerozumím a dá se dočíst.
kolegové na přírodovědecké fakultě, mají speciální přednášky. Ale to všechno končí tím, že někdy, řekněme, koncem 19. století si lidi uvědomují, že atomy jsou a molekuly, k tomu teda přispěje Boltzmann, Einstein a další, jo, Ernst Mach tomu nevěří nikdy do své smrti, jo. Až do roku 1916 Ernst Mach tvrdí, že žádný atomy neexistují, protože jeho argument je, že je nikdo nikdy neviděl. To je prostě zhruba jeho argument a on je správný, jako v nějakém smyslu. On je pozitivistický filozof a věří jenom tomu, co může změřit, jo. No ale tak nedožil se toho, že my fakt dneska vidíme atomární strukturu. Máme dneska mikroskopy, které vidějí atomy, jo. OK, já teď není podstatný, ale podstatný příběh je, že i tenhle ten atomismus od Demokrita, řekněme, až teda po Avogadra a tak dále, vlastně taky není úplně správně, protože to slovo atom, což původně znamenalo nedělitelný, atomos, není pravda, že atom je dělitelný. A to je příběh, který souvisí s jadernou fyzikou a tady teprve začíná, jako to, o čem tady dneska chci povídat. A to samozřejmě souvisí s touhletou plejádou těch úžasných, no, lidí, tři muži a jedna úžasná dáma, tak asi tušíte, kdo to je. Becquerel, že jo, Curie, Sklodovská a Rutherford. Mohli bychom tam připojovat další a další, ale tyhle ty čtyři jsou asi tak ty nejvýznamnější osoby. A to se fakt už ocitáme na samém konci 19. století, v době, kdy ten Einstein chodí na tu polytechniku v Curychu a začíná připravovat tu obrovskou revoluci. A to je tahle ta doba, jo, prostě. Ta radioaktivita a vstup do atomů je přesně v té době, kdy Einstein vstupuje na tu arénu, takže prostě není se co divit, že ho tak osloví a že udělá ty své revoluce, takže to není náhoda. No? Není to náhodná koincidence, tak asi všichni znáte ten příběh, tak já ho projdu rychle. 1896, Henri Becquerel objevuje radioaktivitu přirozenou. Uranová sůl září, prostě vezme kus molince, nebo čeho, co to tam nějaký víra, vidí nějaký obrazy na nějakých fotografických deskách, i když to bylo obalený a tak dále. Takže nějaké neviditelné záření, všichni vědí. A pak Pierre Curie a Marie Sklodovská, že jo, identifikují už jenom o dva roky později, co je zdrojem tohohle neviditelného záření. No a samozřejmě objeví přitom ty radioaktivní prvky, a to je polonium a rádium. Madame Curie Sklodovská obrovským letitým úsilím jako nakonec jako získá různýma jako mechanickýma procesama, chemickýma stuny Jáchymovského smolince, to znamená z těch Jáchymovských dolů v Krušných horách, 0,1 gramu o rádia, myslím, že se mluví o rádiu tedy, jo? Tak si to představte, tu úžasnou dámu, která několik let míchá ten radioaktivní smolinec, jo, prostě, a teď to nějak destiluje a pak na konci mají 0,1 gramu rádia, jo. Tak. Pak za to dostanou Nobelovu cenu tyhle ti tři lidé teda dohromady, jo, ale Nobelovský výbor to chce dát jenom Becquerelovi a Curie, a ne jeho ženě, ale Curie řekne, že žádnou takovou cenu nevezme, když to nedostane jeho žena, jo. Tak to je jenom takový další příběh teda, který tady máme. No, tak to je příběh teda Nobelovy ceny. Teď, ve stejném roce Joseph Thomson v Anglii objeví elektron, nějakým si postupem, katodový záření a tak dále, a Ernst Rutherford o rok později objevuje a pojmenovává ty druhy radioaktivního záření. Alfa, beta a později přibude gamma. My dneska víme, co se za typy záření. Heliový jádro, elektrony, fotony, vysokých energií a tak dále. Takže to je objeveno těsně před rokem 1900, tak to ještě spadá do toho předminulého století vlastně. Takže to je to první průkopnictví těch úžasných lidí. V tom seriálu Genius to je zaznamenáno. Na začátku, nevím, myslím, kolikáté čtvrté epizody v Paříži, tam takhle Maruška Curie a jako Pierre objevují rádium a koukají do ty Petriho misky a tam mají 0,1 gramu toho rádia nebo kýho víra. Tak jim to tam krásně září, jako prostě. A mě to takhle radostně koukají, jo. To bych fakt nedělal. Samozřejmě ta Madame Curie to odnesla zdravotně a skončila v podstatě jako nemoc ozáření. Dodneska jsou uchovaný, myslím, že to mají ve Stockholmu nebo někde, její zápisky, prostě ty deníky. Jo. A ty jsou tak silně radioaktivní, že prostě se nesmí nikde jako ukazovat. Jo. Tak to je jenom na dokreslení toho. Jo. Dobrý, tak to, co tam září, není radioaktivita, protože když se to točilo, tak kolega Daniš, který tam pomáhal s těma experimentama, tak s těma rekvizitářima vymysleli, jak to udělat, dali tam nějaký zelený ledky pod nějakou sůl a rozsvítili to. Tak je koukají na ledku zelenou a v postprodukci digitálně tady odstranili ty kabely, aby to nebylo vidět. Takhle funguje to ananas, jo, v podstatě, jako jsou takový fejky všechny, že jo, ale tady ty fejky realizují realitu, jo, jako tu skutečnou historii a tady zrovna velice věrně. Takže to máme Curieovi a tak pokračuje, já musím trochu urychlit, tak stejný Ernst Rutherford spolu se svými studenty Geigerem a Marsdenem dokazují, že atomy jsou vlastně prázdní a že někde je tam 100 000 na
toho rozměru a tam je to jádro a tam je prakticky veškerá hmota, takže vzniká, že jo, vzpomínáte ve druháku, jak jsme počítali rozptyl, nebo mohl by tam být Rutherfordův vzoreček pro rozptyl, že tam je prostě malý těžký jádro, elektronový obal, takže víme, kladný jádro, tam je veškerá hmota prakticky a kolem ní to je takový subtilní rozmazaný malinký elektronky prostě, tak to je struktura atomu, takže mluvil jsem o tom, že atom je dělitelný a teď už se zjistilo kolem roku 1911, jak to s ním je, že tam je to jádro. Takže se ponořujeme do jaderné fyziky, do nitra atomu, do jádra. Niels Bohr vytváří první model atomu a kvantování, takže postupně vzniká kvantovka. Mimochodem v roce 1919 N. Rutherford docílí snu všech alchymistů, prostě provede skutečně transmutaci prvků, jo? Že přemění jeden prvek na jiný prvek. Konkrétně to je tak, že zjistí, že přemění dusík na kyslík. Jo? Z dusíku udělá kyslík. Jo? To se chemicky nedá. Že? Ale dá se to teda jadernými reakcemi a on to konkrétně dělá tak, že ostřeluje alfa částicema, což je samozřejmě heliový jádro, to se tenkrát byly takový zdroje, dusík, no a zjišťuje, že mu z toho najednou lítá kyslík, že tam je jako přibývá kyslík z toho dusíku. No, tak, takhle je poprvé udělána transmutace, jaderná reakce, 1919. No a pak je velký skok, který nechci udělat, ale já tady povídám o rovnici EMC na druhou. A ta je poprvé experimentálně ověřena v roce 1932 podobným způsobem, a totiž tak, že se proměří tato jaderná reakce. Je to umělá transmutace, že se z lithia, budoucnost lidstva, budoucnost mobility, já nevím, z lithia vyrobí helium. A to tak, že se v urychlovači, tenkrát už byly urychlovače, proton urychlený na 600 kevů, narazí do lithia 7, z toho vznikne berylium 8, který je radioaktivní, a rozpadne se napůl na dvě heliový jádra. A protože oni věděli, jakou energii má ten proton, který tam letí, a samozřejmě to litium asi v tom terčíku bylo v klidu, tak si dokážu spočítat to, co má Einstein v roce 1907. Hmotnost na začátku, hmotnost na konci a zjistí, že jim tam chybí nějaká energie a ta energie je EMC na druhou. Tak pěkný, ne? Tak to jsme v roce 32. To jsme předvečer války, kdy teda rovnice EMC na druhou je ověřena. Ví se, že můžou probíhat transmutace prvků skrze změnu jader. Ty elektrony se už tam pak nějak pochytají nebo neodchytají, jsou nepodstatný. Tady mluvíme o změně těch jader. No a to jsme v roce 32. Tak. Teď samozřejmě každý zná ze střední školy, předpokládám, nebo odinut, tenhle ten obrázek. Musíme začít mluvit o tom, kolik energie je v tom jádru. A to, co vlastně tady je podstatné, je to, čemu se říká vazbová nebo vazebná energie toho jádra. Samozřejmě. Každý jádro je složeno z několika protonů a neutronů. Podle toho máme ty různé izotopy a prvky a tak dále. A teď to jsou různý konstituenty, kterými v principu jako můžeme od sebe oddělit a odníst do nekonečna. Takže naopak to můžeme chápat tak, že máme sadu protonů, sadu neutronů, každý z nich má svoji klidovou energii, hmotnost, to se dá změřit v principu nějak. A my z nich nějakým způsobem poskládáme to jádro. A to jádro je držený pohromadě jadernýma silama, protože elektromagnetické síly mají tendenci odpuzovat. Protony jsou kladně všechny nabitý, tak jádro by nemohlo být stabilní, kdyby bylo drženo elektrickýma silama. Že jo? To nejde. Takhle se přišlo na to, že jsou tam nějaké přitažlivé síly a to jsou ty jaderné síly, jo? Silná interakce. Ale ta interakce umožňuje právě držet u sebe něco, co by jinak... Musíme překonat to elektromagnetickou odpuzování a to vyžaduje energii. A tu tam dodá jakoby ta jaderná interakce. Takže chci tím říct, že když máte atomové jádro, složeno z nějakých elementů, tak s tím souvisí, kolik energie jste museli vynaložit, aby se dali dohromady, a nebo naopak, kolik musíte dát, aby se zase rozprskli, nebo naopak, musím se rozmýšlet to znamínko, jo? Prostě mít volný hejno věcí není to teď jako mít atomový jádro. No a to, co se vykreslí, je tenhle ten graf, kde tady máte vodík, helium, litium, berylium, bor, tady je železo a tady pak to klesá a stoupá k tomu uranu, jo? H a U, jo? A vy vezmete vazbovou energii, v tomto slova smyslu, kde jsem tady hovořil, přepočtenou teda na jeden nukleon, aby to bylo nějak nadormovaný, jo? A vytvoří se tady to údolí nuklidu. A to je jenom řez, tady mám jenom protonový číslo a samozřejmě ty izotopy byly takhle jako v tomhletom kolmém směru, ty by se tady taky dali vykreslit a byl by to takový dělíček, jako takový údolí pro ten daný protonový jako číslo, ještě neutronový číslo. Tak dobře, nechme to teď stranou. Podstatné, co každý asi ví, je toto, že mezi vodíkem a nějakým dalším prvkem je tady obrovská energie, v řádu 10 mevů tady je, jo, která když přejdu odsud sem, tak se ta energie uvolní, protože to je ta vazbová energie, kterou tam do toho dávám. A nebo naopak můžu rozštěpit nějaký těžký prvky, třeba uran na nějaký, který jsou tady někde uprostřed a uvolní se tahle energie, tak zkrátka.
Tohle to každý asi ví, tak jenom jsem chtěl připomenout, že to se rodí tak někdy v té době 20. a 30. let a tahle ta vize, že se musí proměřit a zjistí se tenhle ten tvar. Tady někde je nejstabilnější místo prvků a to je kolem železa. Prostě. A jádro železa je nejstabilnější v tomto slova smyslu. Všechno k tomu má tendenci nějak jako padat odsaď i odsaď a každý ví, že tady to je ta syntéza neboli fúze lehkých prvků a tady je štěpení neboli fission štěpení zase na ty menší a přitom se uvolňuje energie. Podstatné na tom je si uvědomit, budeme to mít příště, že tady je to daleko větší než tady. Je štěpením uranu můžete získat nějakou velkou energii, ale ještě větší, když budete slučovat vodík na helium. Tak to je podstatný jak pro bomby uranový versus vodíkový, uranový a vodíkový, a tak pro tom, jak co funguje ve vesmíru, jak se zářejí hvězdy. To je jasné. Takže tohle to je jasný. Buď máme slučování neboli fúzi lehkých jader, uvolní se obrovský množství energie, tady máte řádově toto číslo, a nebo štěpení těžkých jader. Tak tohle každý asi ví, omlouvám se, mohl jsem to urychlit, ale pojďme teď do toho příběhu, jak se přišlo na to, teda, jestli je možný udělat teda fúzi, řekněme, ale to štěpení. Šlo to tou historickou, ta historická cesta byla nejdřív provedení toho štěpení, nebo vůbec uvědomění si toho, že probíhají procesy, kdy se štěpí uran, proto o něm budeme hovořit, na lehčí prvky. A tady máme zase hrdiny toho příběhu. Tady máme teda Bohra a Chadwicka. Bohr, který vymyslel teda atomovou strukturu, že jo, jadernou strukturu. A Chadwick, který objevil neutron, protože potřebujeme ty neutrony volný, ty jsou tady nakreslený, to jsou tyhle ty, kde jsou tady. Neutron letí a tady letějí dva a nebo tři, no, to jsou tyhle ty čáry tady. No a tohle to jsou nějaký prvky. No, takže přiletí neutron a ten rozbije teda velké těžké uranové jádro na nějaký produkty. No a přitom se uvolní dva nebo tři další neutrony a ty můžou rozštěpit další a další uranový jádra a dojde k řetězové reakci. Neříditelná, jako exponenciálně narůstající, že jo, dvě na druhou, na třetí, na čtvrtou, na pátou a za chvilku a tak dále. Tak to je proces jaderného štěpení, který byl objeven a formulován Otto Hahnem a Strassmannem a Lízou Meitnerovou těsně před většinou druhé světové války. Bombardování uranu 235 konkrétně tady teda, neutrony vede v principu k jadernému štěpení a k řetězovým reakcím. Ta historie podrobnější by se zase dala rozebírat a tak a fakt čas mi běží, tak zkusím jenom rychle, tak podstatně si možná pamatovat rok 1932, kdy se odehrají současně tři věci. Chadwick objevuje vůbec neutron, že existuje neutron. Ve stejném roce v kosmickém záření Anderson objeví pozitron, první antičástici. A Harold Urey objevuje deutérium, neboli těžký vodík, to je, že můžu mít, samozřejmě víte, co to je, jeden proton, ale dva neutron, co to je, proton a neutron. Jo, jasný. Takže deutérium je objeveno ve stejném roce. Deutérium, radioaktivní prvek, se nachází v běžné vodě, typicky v tom poměru 1:5000, no, nebo tak nějak. Takže na každý pět tisíc atomů vodíku připadá jeden deutéria. Takže v principu to můžete nějak destilovat nějakýma motnostníma postupama nebo nějakýma jinýma postupama, no, a tak dále. Takže deutérium. Hned na to v Paříži Frédéric a jeden Joliot Curieovi objevují umělou radioaktivitu, nebudu rozebírat. Indukovaná radioaktivita, jo. Něco, co nebylo radioaktivní, se ostřelováním změní na radioaktivní prvek. A o rok později Enrico Fermi dělal takový pokusy, že všechno možné ostřeluje vším možným, hlavně neutronama. Používá k tomu nějaký bazén té byly, kde zrovna nějak pobejval, neuměli laboratoř a tak dále. A dokonce ostřeluje neutronama i to, dokonce ty uranu, ten uran. Jo. A má z toho nějaký takový výsledky, ale jako tenkrát mu ještě jako nerozumí, protože jsou tam nějaký anomálie, ale on jako moc neví, o co jde. Jo. Takže jsou to pokusy kolem roku 1934-5 a tak dále. Jo. Uvědomí si důležitou věc, že větší efekt nastává, když ty neutrony jsou pomalejší. Že prostě, aby tam probíhaly ty jaderné reakce na tom uranu, tak musí ty neutrony ne co nejvíce jako urychlit, ale spíše zpomalit. To jsou ty moderátory, kteří tam hrajou tu roli. A teď tohle je hodně antiintuitivní. Ne? Člověk by říkal, že když tady mám nějaký obrovský objekt, což je uranový jádro, tak čím víc do toho budu mlátit, tak tím z toho bude lítat, jako, tím to náš rozbiju. Ne? Ale opak je pravdou a to souvisí s Heisenbergovou relací neurčitosti, protože vy jako, když máte velkou energii, že jo, tak jako je to takový jako rozmazaný objekt
a ten účinný průže se zmenší. Takže naopak, když to potřebujete zasáhnout, tak to musíte zpomalit, aby relace neurčitosti to kompenzovala. Tak je to takhle, je to jenom vágní, ale souvisí to s relací neurčitosti, s kvantovkou, která se v té době rodí. Tak. No a pak už jsme docitáme někdy v tom roce 1938 v Berlíně a už mimo Berlín, protože úžasná dáma, Lise Meitnerová je židovka, samozřejmě v té době nemůže už nikdo takovej bejt v Německu, že jo, nacistickým. Takže ona musí utíct, ale ty její kolegové, což je teda Strassmann a Hahn, tam dál dělají ty pokusy, chemicko-jaderný bych řekl, no a ty výsledky, které dostávají, jim přijdou úplně, tím jim vůbec nerozumějí. Ale z nějakých důvodů oni stále komunikují s tou uteklou Meitnerovou. A ona to vysvětlí. Spolu se svým synovcem Robertem Frischem, jo, v Kodani, slunostní ubora, ten Frisch studoval a tak dále. A o co tam šlo je v rychlosti, že jim vychází, když to ostřelují, ten uran těma pomalejma neutronama, že tam vznikají spíš prvky ze středu periodické soustavy. Ne jako, že by se třeba zvětšil uran a byla nějaký transuran, nebo že by z toho lítali nějaký malý odštěpky nebo tak, ale že se to rozštěpilo zhruba vejpůl, jo. Že to uranový jádro se rozpadá zhruba tak na půl. Zhruba. A to je totálně mate, protože vůbec jako nechápou, jako o co tam jde. No a to vysvětlí, až teda jako ta Meitnerová s Frischem, už teda jako jinde než v Německu, o Vánocích roku 1938, kde oni se potkávají, ten Frisch, Otto Robert Frisch, její synovec, od toho Bohra jede do Dánska a tam spolu s tou svojí tetou Meitnerovou, víme přesně kdy a kde, byla to vesnice Kungal, na západní pobřeží Švédska, spolu jedou na lyžích, takhle procházejí se, jakoby předchůdci běžek to byli tenkrát, tak tam chodili a tu Meitnerovou a napadne, o co tam jako jde. Pochopí, jako, o co tam jako jde. Uran se neutronem rozštěpil na ty půlky, jako kdyby ten pomalej oblázek roští balvan velký velpů. Prostě použije takovou představu Bohrova kapkovýho modelu, jako, no, kapkovýho modelu jádra a dojde jim k tomu, že když se o to praští, tak v podstatě začne vibrovat to jádro toho uranu, omlouvám se kolegům z jaderné fyziky, tak nějak si to představuji já, naivně, jo. A ono, když se to rozvibruje hodně, tak se to jako tady zaškrtí a pak se to může oddělit. Skoro jako když se dělí buňka, jo. A proto ta jedna část a druhá jsou srovnatelných velikostí, jo. To je zhruba ta představa, že pochopí, že tam jde o rozštěpení uranu. Tak to je tadyhle to. No ale samozřejmě hned vědí, že když se použije EMC na druhou, takže dojde k uvolňování gigantické energie. Tady se bavíme o tom, že tato rovnice způsobí, že při každém rozpadu toho uranu je 200 mega elektronvoltů, 200 mevů, zatímco typická chemická reakce, když se slučuje kyslík vodík, je jenom 5 elektronvoltů. Takže tady se bavíme, že chemické reakce, hoření a tak dále, jsou řádu elektronvoltů a tenhle ten proces je řádu stovek mega elektronvoltů, to je o 8 řádů jinde. Tak. No a to každému dojde, že by to mohlo být jako obrovský zdroj energie, takřka nevyčerpatelný, kdyby se to podařilo nějak zrealizovat, prakticky použít a tak dále. No ale tak o Vánocích roku 1938 je to nejhorší možný okamžik, kdy k tomuto objevu dochází. Že? A ještě na nejhorším možným místě. Protože je to v Německu, že? V nacistickém Německu prostě vědí, že tam prostě mají zdroj energie, který můžou použít, zneužít a tak dále. Tak tady už jsem o tom hovořil, že to v podstatě připomíná ten kapkový model a mimochodem ten název štěpení neboli fission je tady převzala fyzika z biologie. Z biologie. Jak se dělají buňky, že se jako takhle uprostřed pak zaškrtějí nakonec a vzniknou dvě z jedný. No, tak to je zhruba tahle ta představa. Nemáš tady dneska ten model? Tak já budu jenom ukazovat a tak dále. Kolega má model plutoniového jádra atomové bomby. Fat man. Tak. No. Pak ukážeš, jak přesně to je velký, ale až se k tomu dostanu za půl hodiny nebo hodinu, nebo já nevím. Už se blížíme. Máme tady teda fyzikální objev možnosti uvolnění neuvěřitelného, ale fakt neuvěřitelného množství energie z hmoty díky rovnici EMC na druhou, ale bohužel objeveno v nejhorší možný okamžik na nejhorší možný místě na světě v nacistickém Německu. A všechno, co potom následovalo, je potřeba nazírat z této perspektivy. Jo? Až budu hovořit o Hirošimě a Nagasaki, tak je potřeba říct, že to nezačalo tam, ale to tam spíš skončilo v nějakém slova smyslu, tady tím, o čem teď hovořím. Jo?
Informace o rozštěpení uranu se šířila jako lavina doslova, skoro bych řekl, řetězová reakce to byla. V lednu roku 1939 už vycházejí první vědecký články. O těch Vánocích oni na to přijdou na těch lyžích a už v lednu jsou o tom články. A to paralelně v Německu, v Naturwissenschaften, Hans se Strassmannem a Meitnerová s Frischem v Nature publikují v podstatě vysvětlení tady tohohle jevu. Jo? Frisch jede za Bohrem a už 16. ledna letí do Spojených států, aby to tam za čerstva v Princetonu řekl Einsteinovi, Fermimu, Szilárdovi, Wienerovi, což jsou všechno už utečenci, emigranti z Evropy, že jo, před nacistama, že jo. A Wielerem, což je tenkrát student, Bohrův student, jako mladý hoch, jo, tak tyhle ty plejádě geniálních fyziků tam takhle jako říká Frisch přímo sám, jako a Bohr potom. Je konference ve Washingtonu a oficiálně je to oznámeno 26. ledna roku 1939, jako možnost štěpit uran neutrony. Až možnost řetězové reakce následuje, jo? Protože v únoru 1939 von Halban, Kovarský a Joliot v Paříži a pak Fermi a Szilárd už ve Washingtonu si uvědomují, že při štěpení tomhletom těch procesech se uvolňuje třeba víc neutronů, než je potřeba a že může nastat ta řetězová exponenciálně neříditelná reakce. Když potřebujete jeden neutron a pak máte dva, a tak můžou ještě být další dva a pak už je to 4 a 8 a za chvilku máte prostě gigantický výbuch v podstatě, když to neuřídíte a tak dále. Nebudete znova ty neutrony zachytávat, aby vám jako, že aby bylo jako stabilní počet. Že? Tak to je celku jasný, tak to jsme v únoru roku 39. Reakci usnadňuje zpomalování moderátorem, což už částečně tuší Enrico Fermi v tom roce 34-5-6, ale vůbec nechápe ještě ty procesy, které tam probíhají. A už na jaře 39 Bohr s Wielerem a dalšíma chápou, že tu řetězovou reakci dokáže udržet jenom ten izotop uranu, který je 235, a ne 238, který je ten hojnější. Že? V tom Jáchymovském Smolinci a v jiných jako rudách uranových je tam typicky absolutní většina toho uranu 238. Že? 238 nukleonů, to znamená 92 protonů plus těch víc a víc neutronů. Takže to, co může jako řetězově udržovat tu reakci, je ten uran 235, kterýho je méně než 1% z těch v tom typickým, jako co najdeme v uranových rudách tady na Zemi. To je tady to číslo. 0,7%. Tak to jsme na jaře roku 39. Tak uvědomme si, jaká je to doba. Tak Československo už neexistuje, že? Protože jsme po Mnichovu. Právě probíhá Anschluss Rakouska. To znamená jako 38. Jsme 39, omlouvám se. Takže to už jsme rok dokonce na to. Děkuju. Já jsem se posunul v čase. 38 máme Mnichov, na jaře 38 máme Anschluss Rakouska. Tak jaká asi je doba, že prostě. A víme, že 1. září 39 nominálně začíná druhá světová válka nacistickým napadením Polska. Že? Takže jsme tady v tomto období, kdy se schyluje k válce, každý ví, že v podstatě bude, že jako... Tak tady hovoříme o téhleté době, dobrý si to uvědomit. Děkuju, jako jsem working. Ta 38. tam taky byla na začátku. No, takže máme tady ten proces, který asi každý ví, narazí neutron, rozštěpí, vzniknou 2-3 a prostě a už to běží lavinovitě. To je vcelku jasný. No a už jsme si to uvědomili teď, jak je to s tím časem. Máme tady 1. září roku 39, kde tady vidíme pochodující nacistické jednotky, které začínají okupovat Polsko. Poté, co se dohodl Stalin s Hitlerem, uzavřeli mír, že jo, v podstatě Molotov-Ribbentrop pakt. Takže jako Němci pochodují od západu, Rusové a Sověti pochodují od východu a zničí Polsko. To je zhruba příběh, jako, jak začala druhá světová válka. Že? Takže tady máme teda tento příběh, no ale ve stejný den vychází ve Physical Review článek Bohra a Wielera, který se jmenuje Mechanismus jaderného štěpení. V tento den, jako, to je fakt jako příšerná věc. Oni to samozřejmě vědí už na jaře, pak se to musí projít tím recenzním řízením a tak dále, ale 1. září roku 1939 je publikován článek o tom, jakým způsobem by mohl být proveden mechanismus jaderného štěpení uranu, využit, zneužit a tak dále. V den, kdy začíná druhá světová válka. Tak to je docela šílený a není možno o tom jako nevědět a nemluvit prostě tahle ta historie. Do toho se samozřejmě jako zamotá Einstein, je do toho tak jako vtažen, jako jeden z největších pacifistů vůbec, který kdy žil, je nakonec ten, který do jistý míry jako iniciuje ten projekt Manhattan stavby atomové jaderné bomby v Americe. No, i on musel uznat, že jako pokud Hitler nebude zastaven, tak svobodný svět přestane existovat. A to platí pořád, jako když nezastavíme někoho, kdo chce zničit svět, no tak jako přestane existovat, že jo? To jako to je pořád do kolečka, jo? Takže tady i jeden z největších pacifistů jako všech dob, Albert Einstein,
Poté, co se dozví o těch podrobnostech, které mu tam dovezou čerstvě, že jo? A iniciováno teda Leo Szilárdem, napíšou ten slavný dopis F.D. Rooseveltovi o tom, že by Amerika měla začít iniciovat a spustit projekt jako jaderného výzkumu a buď teda jako prostě řízená nějaká reakce, jakož nějaký reaktor, nebo teda stavba atomové bomby postupně. Že jo? Jaderné bomby, bychom správně měli říkat. Takže to je teda obrázek teda tady Einsteina se Szilárdem a ten dopis, který oni koncipovali, není moc dlouhej, byl doručen teda do Bílého domu 11. října roku 1939, to znamená pár týdnů poté, co propuká druhá světová válka. V té době byl koncipován ale už v srpnu, ale v té době samozřejmě Amerika není ve válce, že jo, ještě do Pearl Harboru prostě podporují sice Británii a Evropu nějak, ale tam jsou i, no dobře, tak nebudete rozebírat, tak a tady je ten dopis, tady takhle se píše prezidentu Spojených států, F.D. Roosevelt, sir, a teď napíšete prostě, co tam jako je, no. Normálně, ale je to takhle, a tady je Einstein podepsaný, tak oboje je fake. No. Tohle to je fotka, která není z té doby, kdy oni to podepisovali, oni pak naaranžovali po válce, myslím, až jako to, kdy koncipují ten dopis, ale jako je to zhruba řádově jako ty roky, že jo? Takže jsou tam zachyceni tak, jak oni byli. A tohle je můj fake, já jsem potřeboval jako tady jednu stránku a ono to je ve smyslu dvojstránkový, jo? Tak tady je ten originál toho dopisu. Pak se na ně můžeme podívat. Tak ten originál toho dopisu vypadá nějak takhle. Já to zkusím tady takhle nějak vám ukázat. Albert Einstein tenkrát ještě není v Princetonu, ale je na Long Islandu. Vidíte? Takhle se tady píše jako F.D. Roosevelt, sir, some recent work of Fermi and Szilard, which has been, a tak dále. A tady pak je ta druhá stránka. A tady pak je teda yours very truly, Albert Einstein. Tak to je ten slavný dopis Einsteina. Inicioval to a koncipoval primárně ten Szilárd Rooseveltovi. Jo? A já vám ho tady musím jako přečíst, jako co tam v něm je. Tak můžeme to tady, můžu tady nechat svítit, abyste to mohli kontrolovat, že vám nelžu. Jo? Prostě. Jestli nevymýšlím historii, tak... Ale jak je to tady, tak počkejte, já trochu odsumuju. Má to pár odstavců a jsou úplně fascinující. Jo? Tady vidíte some recent work by Fermi and Szilárd, which has been communicated to me in manuscript, leads me to expect that the element uranium may be turned into a new and important source of energy in immediate future. A tady pak je tohle a pak je tady tohle a tak já to zkusím jako nějak překládat jako rychle, jo. Nějaké jisté nedávné práce Fermiho a Szilárda, které mi byly zprostředkovány v rukopise, mě vedou k očekávání, že prvek uran může mít v bezprostřední budoucnosti, blízké budoucnosti, přeměněn na velice důležitý zdroj energie. Jisté aspekty té situace vyžadují pozornost teda administrativy Spojených států. Věřím tudíž, že je mojí povinností přinést tato následující fakta a doporučení k vaší pozornosti. Tak to je takový preambule. No a teď tam říká něco a potom, když jsem to poprvé četl, tak mi přeběhl mráz po zádech, protože v tomhletom dopisu je dvakrát zmíněno Československo. V tomhletom prostředním odstavci je Spojené státy mají jenom velice chudé zásoby uranové rudy. Dobrá ruda se nachází v Kanadě a v bývalém Československu. Tady to potržení je mý, ale tady opravdu najdete, že je tady někde Československo. Jo. Takže tady opravdu nevymýšlím, jo. To je přesně tahle ta pasáž tady. A pak je Československo ještě jednou tady v závěru. Jo. Kde pak to mám? Tadyhle. Je to tak, že v tomto dopise je naše země v té době už neexistující, jako zmíněna dvakrát. Omlouvám se, ale takhle nechám. A proč? No, protože dobrá ruda je v Kanadě a v bývalém Československu. Bývalém? Samozřejmě Einstein velice dobře ví, co je Československo. Že tak pobýval rok, stále měl kontakty tady s tím prostředím, s Filipem Frankem a dalšíma, že prostě. A s tou židovskou komunitou tady jako souznil, že jo, tak a tak dále. Takže samozřejmě je velice dobře spraven to, o tom, co se tady stalo a tak dále. Zatímco nejdůležitější zásoby uranu jsou v belgickém Kongu. V belgickém Kongu, jo? Jako v Africe rovníkové. A na konci tady se říká, vyrozumívám, že Německo v tento okamžik zastavilo prodej uranu z československých uranových dolů. Tak to je bezprostřední jako iniciace toho, že Němci už nedodávají uran mimo spojencům. Jo.
které zabralo. Československých dolů, které zabralo, tam je přímo. Which has taken over. Že by měla být podniknuta brzká akce, je odůvodněno i tím, že syn německého podsekretáře státu, jakýsi von Weizsäcker, slavný fyzik Karl Friedrich von Weizsäcker, tak to byl syn německého nacistického podsekretáře, jo, jenž je spojen s ústavem císaře Viléma v Berlíně, kde se provádějí některé z těch pokusů, o kterých já tady hovořím. Takže jako to Einstein v podstatě bije na poplach, protože Němci teď mají úplně všechny trumfy v ruce. Prostě mají toho Hána, mají Strassmana, jako mají tam prostě tu ideu a tak dále. Mají urán z našich dolů a časem budou mít i další z těch belgického Konga, když zaberou Belgii. Jo? Mají tam vynikající věce, mají Heisenberga, mají von Weizsäckera a pracují na to. Ne, že jako jenom tak jako o tom uvažu. Pak na tom pracují. Tak to je skutečný příběh, který tady převyprávuju. Tak prosím, tohle jenom projdu. Nacistické Německo a uranový výzkum před válkou a za války. Měli velký náskok, už víme proč. Už 29. dubna 1939, to je paralelně s tím, jak jsme hovořili v té Americe, co se v té době děje, se koná tajná konference na říšském ministerstvu školství. Ministerstvu školství je zahájen výzkumný projekt a zakázán ten vývoz uranu, na což reagujete na Einstein v tom dopise Rooseveltovi. Jo. Vzniká projekt, uranový projekt, Uranfrein, anglicky teda Uranium Society nebo Uranium Club. V únoru roku 40, o rok později, jo? To ještě pořád Amerika není jako ve válce, že jo? Je to tak. Až v prosinci, že jo, Pearl Harbor. Pod vedením Heisenberga vzniká zpráva o možné výrobě funkční bomby, takže pod vedením Heisenberga, jako toho jako geniálního jako tvůrce kvantové fyziky, tak to je ten, který se toho aktivně účastní a jako vymýšlí, teda, jak ty bomby by mohly vznikat v Německu. A Německo má samozřejmě obrovský zázemí, tak personální, tak má přední věce z univerzity tohoto rozsahu. Von Weizsäcker, Hahn, Strassmann, von Laue, Heisenberg sám. Má nesmírně schopné inženýry, jak všichni víme, že jo. Letadla, rakety, tanky a tak dále, tak to mají. A mají samozřejmě neomezenou lidský zdroje z koncentráků těch lidí, otroků, kteří můžou cokoliv. A jim úplně jedno, jestli zahyne jich 100 tisíc nebo 10 tisíc. Prostě. Takže mají otroky, kteří můžou jako pracovat na těch uranových projektech, ať už jsou to nějaký bunkry, reaktory, co já vím, jako, jo? Separace, kdyby jí dělali a tak dále. Tak to je jako personální. Ale mají materiální zdroje, mají tuny uranu, teda z toho Jáchymova a z belgického Konga, tak mají uran. Mají borův cyklotron, který získají po obsazení Kodaně, takže mají jako experimentální zařízení pro provádění jako jaderných reakcí a jaderných výzkumů. A mají to, co Američani nemají. Mají těžkou vodu, mají deutérium. Když napadnou Norsko, tak získávají jediný jako solidní zdroj těžké vody ve Frmorku. Je tam továrna, kde prostě je to strašně energeticky náročný, jako jsou schopni z vody separovat to deutérium. To je strašně náročný proces finančně, časově a tak dále. Tak to po záboru Norska mají taky. Takže mají uran, mají deutérium, mají techniky, mají inženýry, mají vědce a mají ty otroky z těch koncentráků. No tak běží to vpřed velice rychle, takže tady vidíte teda Heisenberga, co to je asi Hahn a Weizsäcker. Začínají stavět reaktory, ne, že by jako o tom spekulovali, jako už stavějí reaktory. Stavějí je v Lipsku a v Berlíně a jsou to teda reaktory uran, deutérium. Deutérium je ten moderátor tam, jo? Mimochodem, v Americe teda nemají deuterium, tak použijí jako moderátor grafit. Tak to jsou takový dva různý komplementy. Jo? Ten uran je samozřejmě tady ten neohvacený, ten 238. Jo? Už roku, na jaře roku 1942 mají první úspěch, protože ten reaktor, který postavili, vyzařuje víc neutronů, než ten zářič, který tam dovnitř skládá, aby inicioval tu reakci. Takže je vidět, že tam dochází zmnožování neutronů, že ty reakce tam fakt probíhají. A koncem války se jim podaří, díky různým technologickým pokrokům, mít už asi jako sedmkrát jako tolik jako těch neutronů, jo? Takže kdyby se to podařilo jim ještě zdvojnásobit ten proces, jo, jako aby byl dvakrát efektivnější, tak už by jako měli řízenou reakci a v podstatě by tu bombu mohli provést. Takže měli úspěchy. Tady jsou nějaký autentický návrhy těch designů těch různých reaktorů. Takže tohle to je teda Doppler a Heisenberg říjen roku 1941. To projekt Manhattan ještě ani neběží, jo? Je to tak, to prostě to je dávno před jako americkým výzkumem, jo? Nebo tady Heisenberg, Bob a Fischer, jiný schéma. Jo? Tady je skutečná fotka, jak ten reaktor vypadal. Já myslím, že to je tenhle ten. Jako, jo? Mimochodem, co to tady je? Tady jsou takhle souvrství uranový takový koule, jo? Nebo sféry, a mezi tím je ta těžká voda, to deuterium. A to všechno je v takovým chladícím bazénu s normální vodou, jo? Aby
to zachytilo prostě to, co lítá ven, aby to přece bylo aspoň trošku bezpečný. Tak tohle to fakt jako dělají. Tady je nějaký iniciační zářič, typicky berylium, nebo co to tam jako dávali, nějaký zdroj. No, berylium a polonium, no, to pak na konci uvidíme. Tak nějak takhle prostě, tak s tím experimentuju. Zkoušeli různý konfigurace, některý moc nefungovaly, některý víc. Tady to byly soustřední koule, tady spíš měli takový jako desky, takový parafín a urán a parafín a urán 551 kg. Takhle nějak. A dělají to současně v Lipsku a současně v Berlíně. Mají dvě různý laboratoře. Myslím, že Heisenberg je v tom Lipsku, jestli se nemýlím. Takhle to dokonce bylo zachyceno v tom seriálu Genius. Takže v tom seriálu Einsteinovi Genius tato epizoda je. Takže takhle vidíte, jak lidi z Barrandova vyrobili jakoby ten bazén a v tom do toho udělali tu kouli. Jo. Mimochodem kolega Ceinar, který jim tenkrát radil s tou jadernou fyzikou, tak jako převzal přesně ten obrázek z těch originálních náčrtků a to tam pak bylo na těch tabulích takhle. To tam v tom filmu neuvidíte. Je spousta věcí, které byly vymyšleny a nebyly zachyceny, ale byla tam tabule, kde byl ten obrázek. Jo. A tady lidi prostě udělali jako fake ty laboratoře, no a dokonce vyrobili jako tu kouli, jako ponořenou do té vody. Takže ty filmaři udělali fakt jako kopii toho a dokonce to nechali vybuchnout. Tady jako v opuštěných jako továrně, v Palu, tady někde ve Kbelích bouchal tenhle ten reaktor. Samozřejmě jenom v postprodukci digitální. Že? Prostě. Ale když ten reaktor se chystá bouchnout, což se teda fakt v tom Lipsku stalo, tomu se dostanu za chviličku, tak jako ty filmaři tam nacpali prostě nějaký bubliny z nějakého kysličníku uhličitýho, takže to jako, že se to vaří. A pak digitálně udělali ten záblesk. Teda, no. Takže oni skutečně nafilmovali tenhle ten reaktor a dokonce jeho výbuch. Dokonce ty filmaři byli tak pečliví, že nechali vyrobit ve sklárnách Cavalier autentický jako demižony s tou těžkou vodou a popsali to těma autentickýma jako nálepkama, no, a tak dále. Takže až takhle pečlivě se to tenkrát vyrábělo. A to, že k výbuchu toho reaktoru došlo, je divná věc. Já jsem o tom neslyšel a kolega Ceinar do té doby, než ho povolali, tak jako poradce taky ne. A říkal si, to je v tom scénáři úplná blbost. Přeci nemohl bouchnout jaderný reaktor v Lipsku v roce 42, nebo kdy to bylo. A šel do skutečných jako archivů a historických knížek a zjistil, že to tak opravdu bylo. Že v Lipsku bouchl jaderný reaktor v tom roce 42 Heisenbergovi. Ale k tomu musím dodat tu věc, že tam nebouchl jako jaderná bomba. Ale bouchl chemicky, protože oni jako neuřídili tu věc. Uran je hořlavý, to znamená, může oxidovat. Jo? A došlo k tomu, že to začalo hořet a jistý okamžik už se to nedalo jako vodou schladit, to naopak podpořilo to hoření. Takže, a pak ta pára roztrhla prostě ten celý bazén a kontaminovala tu laboratoř. Takže oni pak už v Lipsku nemohli měřit. Došlo tam teda k destrukci toho reaktoru, ale teda ne k jaderný destrukci, prostě chemickému výbuchu. Tak to je skutečný příběh, když o tom hovoříme. Tak, končím s Němcema, už nebudu o nich dál mluvit. Dobrý, tak pojďme do Británie, protože ta cesta k tomu projektu Manhattan, konstrukce atomové bomby, šla přes Británii, která samozřejmě byla na řadě dřív, než Amerika, že vstoupili do války nuceně někdy v tomhle té době. Už v roce 40 vzniká tajné memorandum o vlastnostech radioaktivní superbomby, jak tomu tenkrát říkali, a kolem toho teda tuto memorandum vypracovali Frisch a Peirce, což byli jaderní a kvantoví fyzici od Bohra, prostě z této doby. Tak jako... A tam už je spousta věcí. Například první důkladná vědecká analýza toho problému. Teoretické výpočty kritické hmotnosti pro řetězovou reakci. Je nějaký technický návrh, jak separovat ten štěpitelný uran 235, jo? Jak to vůbec jako separovat, jak prostě destilovat. Jo? Odhadnutá mohutnost exploze, upozorněno na nebezpečí radioaktivního spadu, že to bude mít samozřejmě nějaký kontaminanty a tak dále, které jsou často mnohem nebezpečnější než ten samotný výbuch, protože se šířejí vzduchem na obrovské vzdálenosti a nejhorší je z jaderného výbuchu ta ingesce nebo ta inhalace, že jo? Jako když tady mám zářič, no tak dobře, tak chvilku na něj můžu koukat, ale pravděpodobnost, že to zrovna jako mě zničí, je malá, ale když to spolknu nebo vdechnu a ten reaktivní prvek zůstane v mých plicích nebo žaludku dlouhou dobu a stane se součástí mého těla, no tak mě to ozařuje dlouhodobě a ta pravděpodobnost se stává jistotou, že mě to jako zničí. Že? Tak to je samozřejmě důležitá věc. Vznikla díky tomu jakási koordinační komise, která se jmenuje MAUT v červenci roku 41 a tam zřetelně už bylo formována možnost konstrukce jaderné bomby. A to dokonce dvou typů jaderných bomb. Uranový a plutoniový. Tak to bude příběh, který tady budu vykládat. A promítá se teda pak do projektu Manhattan, k kterému mířím. Samozřejmě anglo-francouzský výzkum, poté co jako Francie je zničena v podstatě Hitlerem a
probíhá válka, že jo, ta šílená válka letecká o Británii a tak dále, tak oni musí přesunout tyhle ty vědce a ty výzkumníky do bezpečí, a to je do Kanady, že jo, protože Kanada spadá pod britskou královnu, že jo, a tam se to postupně vlastně napojuje na ten americký projekt Manhattan. Takže tyhle ti lidé pak přecházejí do projektu Manhattan díky tomuhle. A měli významný podíl na americkém projektu. Prostě ty Evropani, a především to byli ty židovského původu, ty, co fakt jako sami už jako věděli, o co jako jde, že jo, protože často třeba jejich rodiny už zahynuli, jako, no, už jeli do koncentráku, takže oni jako samozřejmě věděli, že to je nejvyšší důležitosti, jako dělat bombu pro spojence, proti Hitleru. Amerika, už se dostáváme k tomuhle. Tak zpočátku ten výzkum byl nesmírně roztříštěný, různorodý a prostě především to byl jako univerzitní výzkumy, takový jako akademický, jo? Jako vůbec to jako nebylo jako nějaký jaderný vojenský výzkum. Ale dostavili se úspěchy. V červnu roku 40 byl vytvořen transuran Neptunium. V únoru 41 vytvořili plutonium, prostě syntetizovali plutonium jako transuran, jako, jo? A docela chytře jako nebo docela dobře se jim dařilo jako rozvinout jako chemii a fyziku separace těch různých izotopů, toho uranu a tak dále, a plutonia a podobně. Takže tam jede chemický a fyzikální výzkum. Rozhodnutí o konstrukci atomové bomby padá koncem roku 41 a je to samozřejmě zásluhou toho Maut a samozřejmě díky tomu, že nebo zásluhou toho nebo důsledku toho, že Amerika vstupuje do války. Po Pearl Harboru prostě to dostává úplně totální prioritu. Takže jsme v tomto okamžiku, konec roku 41, Pearl Harbor, a začíná cílený obrovský projekt koordinace amerického projektu atomové jaderné bomby, což je známo pod krycím názvem, a to můžeme si to přečíst, Manhattan District, čárka US Corps of Engineers. Takhle se oficiálně ten projekt jmenoval jako krycí název, jako Manhattan Project, jo? A nějaký inženýři američtí. Jo? No ale všichni to znají pod názvem Projekt Manhattan. Projekt Manhattan. Je to zkrátka tady toho oficiálního názvu. Tam se soustředili přední vědci, tak víme kteří. Řada utečenců z Evropy, fyzikové, chemici, první kategorie, výzkum. K tomu poskytla součinnost samozřejmě armáda, nesmírně jako sofistikovaná, jako organizovaná americká armáda. Ta poskytla řízení, zabezpečení, utajení toho celého mohutného projektu. A samozřejmě americký průmysl, velice rozvětvený, sofistikovaný průmysl, inženýři, praktické schopnosti, techniku a tak dále. Takže tady se sešla ta věda, vojáci a inženýři a mohutný americký průmysl, který teda přímo nebyl postižený válkou, protože tam jako nepadaly bomby, že? Tam jako nebyly nálety americký, občas nějaký japonský tu a tam nějaký balóny tam třeba doletěly přes ty komoří, jo, prostě, tak abych to aktualizoval taky trošičku, jako. Ten projekt Manhattan je tady symbolizován tímhletím obrázkem Spojených států amerických. Tady je Florida, Texas, Nové Mexiko, tohleto je Nové Mexiko, Kalifornie, Berkeley. Všichni asi znají těch 50 plus minus států USA. A to, co je tady naznačeno, tyhle ty čtverečky, to jsou místa a typicky, co se tam dělo, kde probíhá projekt Manhattan. Důležitý místa jsou některý z nich, tady ten Oak Ridge, dostanu se k tomu, Oak Ridge, Tennessee, Berkeley, Chicago tady najdete, Hanford tady najdete, to je tady. A pak samozřejmě to jádro toho, jako ty konstrukce té bomby, probíhá v Los Alamos. A Alamogordo je proveden první jaderný test. Takže o tom budu hovořit tady, Nové Mexiko, Los Alamos a Alamogordo, Trinity site. Ten projekt byl naprosto neuvěřitelný na dnešní poměry, gigantický. Jo, prostě. 37 zařízení v 19 státech. Zhruba tak 40 tisíc lidí tam bylo zapojeno. Zhruba polovinu z nich dělali operátorky v tom Oak Ridge, kde tam ovládali ty budíky, kde separovali ten uran 235, jo, tak nějak, tam se dostanu za chviličku. Celý ten projekt stál přes 2 miliardy dolarů v cenách roku 1946. Tak zkuste si představit tu inflaci, já jsem se nedíval teda, ale já typuji, že byla jako tak jako desetinásobky, možná stonásobek, ty možná víš. Porovnání se, protože je to strašně těžké přepočítat, že to mělo stejnou cenu jako celý projekt Apollo, anebo porovnatelnou s kompletním výzkumem raket na straně nacistického Německa. Zhruba stejná škála velikosti. Takže vyslání lidí na měsíc byl podobný podnik, podobného rozsahu a podobné ceny ve srovnatelných cenách. Tak zhruba asi tak. Takže to nebylo jenom nějaký drobný výzkum někde takhle, ale prostě fakt gigantický projekt. Naprosto nebývalý projekt. V jeho čele stály jako dva velcí muži, kteří fakt byli úplně z různých prostředí, ale nakonec díky nim a jejich
spolupráci mohli uřídit tohleto všechno. Je tady především generál Leslie Groves, který vystudoval MIT a pak West Point a je to ten člověk, který dostavil ten Pentagon tenkrát, jo, prostě tu obrovskou budovu, že jo, vedení války v podstatě. Odkud se pak vedla druhá světová válka na americké straně, tak poté, co dokončil ten Pentagon, tak byl pověřen řízením toho projektu Manhattan. A samozřejmě jako vynikající teoretický fyzik, brilantní, geniální mozek, Jakob Robert Oppenheimer, brilantní teoretik, profesor z Berkeley. Tak tady se nám potkává Oppenheimer, Opi a Leslie Groves, jako dva hlavní vůči osobnosti, že jo, jeden měl na starosti tu techniku, armádu, organizaci a druhý tu, ten řídil tu smečku těch teoretických fyziků, aby teda jako vymysleli, jako, jak to teda dá dohromady. Jo. První jako úspěchy se dostavily koncem roku 42 a to bylo jako, že Fermi provedl první řízenou reakci, bylo to v Chicagu, je to tady napsané, Chicago, na stadionu univerzity, což je teda úplně neuvěřitelné. Jako kdyby někdo tady prostě pod váma jako naskládal milíř uranu a grafitu a dal tam nějaký detektory a řekl, ještě to nesvítí, tak tam přihodíme další vrstvu uranu. Jo, a, prostě a pak tamhle si lidi jako změřili, jo, už nám to něco lítá, tak už nebudeme radši přidávat. Jo, asi tak nějak, jako prostě, bez jakékoliv ochrany. Prostě to je úplně z dnešního pohledu absolutně nemyslitelná záležitost. Jako, no, tak to je prosím pěkně to CP1, ten první milíř, že to není ani reaktor, je to prostě milíř, je vrstva uranu 238 a pak je tam ten grafit a urana grafit a nevím, kolik těch vrstev tam nakonec bylo, 42 nebo tak něco, takový nějaký číslo, pár desítek, nebo 38, já nevím, 32. Žádná fotka z toho není, jenom to takhle někdo pak nakreslil. Jo. Takže oni tady mají ten jaderný reaktor nebo milíř a tady takhle u toho takhle koukají. Řídili to nějakýma kadmiovýma tyčema a nějak. Jako, ku podivu to nebouchlo. Jako. No a pak se ocitáme v tom Los Alamos. Los Alamos je samozřejmě to centrum těch věcí. Zde probíhá vlastní návrh a konstrukce těch bomb. Oficiálně bylo otevřeno v dubnu roku 43, tak už se ocitáme v tom dalším roce 43, na odlehlém místě ve státě Nové Mexiko, New Mexico. Tady jsou nějaké fotky, jak to tam vypadalo, než tam přišli ty vědci a ty technici a ty vojáci. Prostě bylo to taková jako srub takovej, kam jezdili skauti jako v létě prostě cvičit a Oppenheimer tam jezdil na liže, proto... Ano, vedle měl nějaký ranč, jsem se dozvěděl, tak proto, když se s tím Grousem dohadovalo, jaký je odlehlý místo, kam se ty nacistický a japonský jako špioni nemůžou moc dostat, tak zvolil, protože tam trochu znal prostě znova mesu nad Santa Fe, Los Alamos. Jo? Takže předtím to byla v podstatě jenom takový místo, kde tady indiáni prodávají si koberečky, nevím, jestli to jsou Navajo, nebo který z nich to jsou. Jo? Prostě, tak to jsme v tom 30. letech, než tam přijdou teda jako ty vojáci a vědci. Potom se to samozřejmě obrovský rozmostlo, takže tam různý karavany a takovýhle přístřežky a tam žili ty stovky a tisíce těch lidí, kteří na tom jako pracovali takhle. Tady sušej prádlo, že jo, a tak dále. Tak to už je pak, když ten projekt běží. Teoretické oddělení vedl další utečenec před jako nacistama Hans Bethe. O Bethem já budu hovořit, vynikající teoretický fyzik, o něm budu hovořit v souvislosti s tím, že to je člověk, který pochopil, jak svítí hvězdy. To budeme dělat příště. Ale tady ho máme už teda v projektu Manhattan a řídí teda neuvěřitelnou skupinu lidí. Jo. Niels Bohr, Robert Oppenheimer, ten to řídí, Richard Feynman, nějaký Enrico Fermi, Viktor Weisskopf, James Chadwick, Serber, Perls, Frisch, to jsou ty, o kterých jsme slyšeli, Edward Teller, John von Neumann, tak ty se tam všichni takhle jako sejdou. Myslím, že jich je dohromady jako 20, 30, 40, taková jako nižší desítka lidí, jo. Jenže to jsou všechno potom jako nositelé Nobelovy ceny, nebo už v té době nositelé Nobelovy ceny, kteří mají za úkol postavit to. Tady Einstein je tam vyfocený s Opím, s Oppenheimerem, ten nebyl součástí toho projektu, byl tak jako asociovaný hodně z dálky, takže není pravda, že by Einstein byl v projektu Manhattan. Ale tíhle ti lidi, jo, tady je Bohr, tohle je Oppenheimer, tohle je mladíčkej Feynman, který ho měl Bohr hrozně rád, protože byl jediný schopen mu oponovat a říct mu, že nemá pravdu. Jo. Tak všichni ostatní tak jako. Takže oni toho měl velký oblibě a tohle to je Fermi, že? A tak dále. Takovýhle fotek je spousta v Emilio Segre Archive, tak doporučuji, když tak dejte Project Manhattan a budete mít nekonečně množství stránek, detailů jako a tak dále, pokud vás to bude zaujalo. Tak já bych řekl ještě to, co jsem tady minule neříkal před třema lety, a to je další jedna z nových stránek. Přímo v tom projektu, mezi těma dle velikánama, je náš rodák, Georg Plaček. Vynikající teoretický fyzik, který se narodil roku 1905 v Brně a zemřel o 50 let později v Curychu. Tady ho vidíme na nějakém snímku a to je člověk, který opravdu jako se znal a přímo spolupracoval
s Heisenbergem a s Bohrem a s těma lidma. Jo? Tak ten je přímo členem toho týmu. Je to, pokud je známo, jediný občan Československa, který se na prominentním místě, tam v tom Los Alamos, podstatnou měrou podílel na americkém projektu Manhattan. Já jsem se o něm dozvěděl až celku nedávno, to jméno občas jako jsem zahlíd jako Georg Placek, ale nedošlo mi to, jak byl významný, až teprve teď, a proto o tom teď mluvím. Tady ho přímo vidíme, přímo s Heisenbergem, teda mimochodem, v roce 30. To jsou jeho stážisti v Lipsku, jo? Kde pak bouchá ta o pár let později jako ten reaktor. Jo? Tak tady je Heisenberg a tady je Placek. Jo? Takže vzadu tady je Gentile, Placek, tady je Vick, co má tu Vickovou rotaci, to je on. Jo? Tady je Bloch, Rus, že jo? Weisskopf, Sauter, a tady dole ten Peierls a Heisenberg. Ten Peierls, který pak dělá tu memorandum. A to jsme v roce 30. Jo? A pak se takhle rozejdou ty jejich cesty a jeden z nich to dělá pro ty nacisty a druzí pak teda musí utíct a dělají to teda v té Americe. To je dost šílený příběh, proto tady jako o tom taky hovořím. Jo? S Frischem je spoluautorem experimentálního důkazu, že tam probíhá jaderné štěpení. Teď nebudu rozbírat detaily. S Bohrem a dalšími se podílel na objevu role izotopu 235, ale taky má různý významný práce z oblasti ramenové spektroskopie a tak dále. To je slavný člověk. Já tady o něm nemám čas hovořit, to by vyžadovalo samostatnou přednášku a já bych ji rád někdy udělal. Jako. Včetně toho, kde prostě byl jeho rodný dům, dneska v Brně tam je plaketa, kde pak pobýval v Brně, prostě kousek od místa, kde je už nestojící dům, kde se narodil jako Los, jako ten slavný architekt. A na druhé straně zase muzeum Janáčka, takže tam je takový jako centrum pozoruhodný v tom Brně, jako to nemáme tady v Praze, ale v Brně to mají. Je to krásný místo. Gédl a tak dále, tak to by byla úplně jiná odbočka, ale existuje krásný článek Aleše Gottwalda, který když bylo 100 let od narození, tak napsal do časopisu prostě tenhle ten článek, tak já jenom bych tady přečetl začátek, já ho tady mám, pak můžete jako si zalistovat. Byl to jeden z nejneobyčejnějších lidí, který jsem v životě poznal, říká Viktor Weisskopf. Niels Bohr říká věčně stimulující Čech. Otto Frisch říká bohemian v každém smyslu tohoto slova. Ne, nebudeme i hned na úvod pokračovat stejněž neuvěřitelné a dlouhé galerii vřelých superlativů, které ve svých vzpomínkách na Georga Placka zanechala plejáda nejvýznamnějších teoretických experimentálních fyziků 20. století jeho spolupracovníků. A teď je tady několik mnoho citací různých slavných lidí, nositelů Nobelovy ceny na Georga Placka. Tak já nebudu dál tím trávit čas, ale si tady toto jméno zmínit, je docela důležitý. Dokonce pak Aleš Gottwald spolu s Schiffmannem vydali knížku, která se přímo jmenuje Georg Placek, Odyseja jaderného fyzika. No, a ta vyšla nedávno, v roce 18 v Singapuru World Scientific. Tak odkazuji na tyhle ty díla a možná, že bychom někdy mohli udělat speciální přednášku o něm, protože to by fakt stálo za to. Mezi jeho spolupracovníky a přátelé prostě, patřili ty Heisenberg, Landau a Gamow, protože on i studoval v Charkově, prostě, takže to bylo tak napříč všim. Jo, prostě. Německo, Rusko, Amerika, Bohr, Teller, Bethe, Weisskopf, Herles, Oppenheimer, Fermi, Amaldi, Segre a tak dále. Takže tady je vzpomínka na Georga Placka a jeho kolegy, kteří se účastní projektu Manhattan a jsou nobelisti. Tohle to je síň slávy projektu Manhattan, kde je 21 nositelů Nobelovy ceny za fyziku nebo chemii. Někteří ji dostali před válkou a někteří po válce potom, no, během ní. Einstein, Bohr a tak dále, nebo tady číst. Tak tohle to byli lidi, nobelisti, kteří se motali kolem projektu, o kterém tady hovořím. Teď k těm bombám. Tak už to memorandu britským. Byl nápad, že by se měli zkusit udělat dva typy bomb. Jedna uranová a druhá plutoniová. Uranová, která se pak v Americe, jo, ten subprojekt jmenoval Little Boy, jako hubeňour, nebo jako malý pidimužíček, nebo já nevím, jak by to nazval. Little Boy. A ta plutoniová Fat Man. Tady jsou schémata toho, jak jako dáváte dohromady jisté části toho uranu, nebo tady to implozí nějak dáváte dohromady. Nějakým výbuchem. Tomu se dostanu za chviličku. Takže to jsou ty první náčrtky nebo ideje, jak by to teda mělo být. A tohle to jsou skuteční obrázky z nějakého toho primeru, který se tam tenkrát sejdou v tom roce 43-4. Tak si takhle jako dětský obrázky maluju, jak by měla vypadat ta bomba. Jo? To je skutečný autentický jako záznam. Tak to je tohleto v podstatě, že nastřelíte do kusu uranu nějaký jiný uran nějakým dělem a to je v podstatě tady tato Little Boy. A nebo vezmete to plutonium a takhle se snažíte to nějakou implozí dát k sobě jako takhle, jako taková kulovitá slupka. Jo? No a to je přesně potom ta plutonová bomba jako Fat Man. Jo? Tak, takhle to začalo, takovýma obrázkama. Běhá člověk nás po zádech. To je jako... Dobrý, tak ale samozřejmě pak to realizovali a oba typy měli samozřejmě svý specifický problémy. Tak
Tak pojďme k té uranové bombě, snad to udělám nějak rychle, omlouvám se, ale jako ten příběh je tak složitý a dlouhý a i v tomhle tom, jako je to zkrácený. A tak jak aspoň ty hlavní body, tak už jsem tady mluvil o tom Oak Ridge v Tennessee. A tam se právě prováděla separace toho štěpitelného uranu 235. Potřebovali nějaký 20-30 kilo jako jo, prostě udělat. A to není fakt vůbec snadný a trvalo jim to těch 3-4 roky, než vůbec měli na jednu bombu nebo na dvě bomby, jako na konci války. Jo. Kolem toho vyrostly obří, a když říkám obří, tak fakt obří továrny, jako, kde se prováděly různým způsobem ty separace. Tak byl klíčový projekt K-25, Y-12 a S-50. No, tak už samo vidíte, jsou to nějaký utajený jako v zařízení, jako kódový jména. Jo. Tak tohle to byla difúze plynu přes filtry. Konkrétně hexafluorid uranu se přes nějaký membránky prostě difundoval a bylo potřeba takovýhle jako separačních membrán udělat obrovský množství. K tomu postavili kilometr velkou budovu za $1 miliardu, takže půlku těch nákladů spolkla jenom tato bouda, jo. Kde separovali a dost neúspěšně jako ty urany, jo, od sebe. 9000 operátorů, já bych řekl genderově dneska spíš operátorek, já jsem viděl fotku, jak končí směna, takhle vycházejí stovky holek a ženských té továrny prostě domů. Jo. A takhle se tam střídali na 3 směny prostě tisíce lidí, jo. Fakt nepředstavitelný úplně, jo. Y-12 byla jiná metoda. Separovat to v podstatě hmotnostním spektrografem. Prostě oni mají stejné chemické složení, ale mají jiný, jako, jinou hmotnost, takže poměr nábojku hmotnosti je jiný, takže elektronickým polisovám budou malinko štěpit. Jako rozdělit ty cesty uranu toho a toho. Takže postavili takový jako elektronický urychlovače a tak dále. To bylo hrozně neefektivní. To bylo prostě, to taky nefungovalo v podstatě. Vůbec. Jako, když tam spali ten přírodní urán, tu rudu, tak to vlastně nebyli schopni jako obohacovat prakticky. Jiná cesta byla termální difuze, to se dělalo někde jinde tady a tak dále, ty nápady. Takže zkoušelo se leco a vlastně to bylo strašně neúčinné. Nakonec to zlomili až v červnu roku 45. To už tady končí válka, jo. Ale samozřejmě nekončí v Tichomoří, že jo, a tak dále. Tak se jim podařilo, že to zkombinovali. Nebyl problém obohatit tady tyhletou difuzí, řekněme, na 7%, jo. A potom, když tohleto dali do toho elektromagnetického, anebo teda tady do té termální difuze, tak dosáhli toho obohacení, který je potřeba. 80%, 90% tak nějak. Nad 80%. Nad 80% je potřeba. Jo? Takže nakonec se vyplatilo, že šli všema cestama, protože udělali to jako v kaskádovitým jako postupem. Jo? Tak to bylo nakonec to řešení, ale vidíte, jak to bylo drahý, urputný, nejistý a tak dále. Na konci měli tak na jednu, dvě bomby, jo? Uranové. Ale ta vlastní konstrukce byla poměrně snadná. Vlastně vezmete normální dělo, nastřelíte kus uranu na jiný kus uranu, tady je nějaký ten zdroj neutronů, nějaký to berylium, polonium, který tam posílá ty první neutronky a ty se pak sami zmnoží v ty řetězové reakci. A když se to všechno rozprskne, tak se uvolní jisté množství obrovské energie. Tak to je princip Little Boy. Tady jsou ty továrny. Tak to je, jako, to je fakt jako šílený, ne? Jako, tohle je dlouhý kilometr, jo? Jako, takový účko. Tady jsou nějaký větráky, jo? A tady takhle chodili ty ženský prostě dovnitř a obsluhovali tam ty budíky a jako 9000 lidí, jako, jo? Prostě tyhle továrny. Tohle to je to elektronická separace, tady ty obrovský prostě, taky Oak Ridge. K tomu je samozřejmě potřeba spousta energie, tak tam postavili elektrárny tepelný a ty to napájeli, jo? A tak dále. Tak to je Oak Ridge, Y-12. Tak to je ten Little Boy. Urán těžko získatelný různými způsoby a teda nějaký to dělo a tak dále. Plutoniová bomba je úplně jiná a měla úplně jiný příběh, to je ten Fat Man. Postavili reaktory, tam nadspali urán 238 a grafitový moderátor, nechali ty reakce tam chvilku běžet, pak to vytáhli a odseparovali z toho plutonium, transuran. Tak zhruba tato metoda, takže fyzikálně chemická metoda vyrábět plutonium v reaktoru. Takže se postavili vůbec první reaktory na světě, 3 celkem. Který vyráběli plutonium pro tuhle tu bombu. To plutonium se vyrábělo tady v tomhle státě Washington, nikoli Washington DC, ale Washington Hanfordu. No a kdo tam dělal na to? Wheeler, Fermi, Compton. A samozřejmě inženýry ty firmy DuPont, která to tenkrát jako ty reaktory stavěla a další. Po počátečních problémech už od leta 45 měli snadnou a hojnou produkci plutonia. Už to prostě zvládli jako na začátku roku 45, takže materiálu plutonia byla by dost, ale zase nesmírně zápasili s tou bombou takovou. Ta byla nesmírně náročná, protože jim se nedařilo dostatečné množství toho plutonia dát na dostatečně dlouhou dobu k sobě. Protože tam začne ta reakce probíhat tak rychle,
že ta energie to okamžitě rozprskne zpátky, takže se ta reakce zastaví. Jo? Takže vymýšleli všechno možné, teď zase o tom jsou celý knihy a tak dále. Nakonec šlo o to, že vzali kouli takovou z toho plutonia ze dvou částí, říká se velikosti grapefruitu, ukazují to zhruba tak správně. Ta byla dutá, dovnitř se dal ten iniciační berylio-poloniovej jako zdrojek toho. A kolem se to ještě obavilo zase uranem a dalšíma věcma. Hlavně dali se nějaký deflektory, tam se dali klasické výbušniny a v dokonale synchronizované souře došlo k implozi ze všech stran. Po velmi sofistikovaných jako úsilích, ke kterým pomohl nějaký britský odborník na výbušniny, který jim to pak poradil, jak to teda udělat symetrické implozi, tak se jim podařilo jako vymyslet tu konstrukci. To, co tady vidíte na těch snímcích, jsou ty reaktory v tom Hanfordu. Tak zase jsou to jako gigantické jako věci. Ten vlastní reaktor je tato budova, kolem samozřejmě nějaký zásobárny, chladící vody, nějaký další pomocní elektrárny a tak. Tady je vidět ten reaktor, jeden z těch tří nebo kolika, nebo tady na tom leteckém snímku. Tohle jsou ubikace. Tady jako to jsou dřevěný boudy, kde bydleli ty tisíce lidí, kteří nějak obsluhovali a tak dále. Tak to je jako projekt Hanford. Hanford vypadá dneska takhle. Dodneska je zachována jedna z těch budov, jeden z těch, jako, možná i ty další, ale ta jedna je přístupná. Je to taková polopoušť a tady dokonce jsou i ty vnitřní zařízení, autenticky ty budíky a tak dále. No, no a tohle by něco úplně jiného, ne? Jako, to je detektor LIGO a ten detektor LIGO, jedna z těch dvou stanic, je přesně tam. Když budete takhle koukat odsaď sem, tak tady jsou nějaký domy, ale kousek ještě dál, asi 8 km od toho, je přesně ten reaktor. Takže Hanford Reservation do dneska patří jako jadernému ministerstvu, Department of Energy, a to poskytlo ty prostory, když tam začali stavět LIGO před 30 lety už dneska, v roce 92. Tak to LIGO, detektor gravitačních vln, o kterém budu hovořit ve své páté přednášce, tak znova se vrátíme do Hanfordu. Tak to je tenhle Hanford. Hanford, když se podíváte na Google, tak najdete, teče řeka, myslím, Columbia, jestli se nemýlím. Z toho krásně tady zavlažují tu polopoušť, tak to jsou ty krásný políčka tam, jo. Tajlens je ten reaktor a můžete hledat, kde je LIGO. Tajle, tady jsou 4 kilometry a tady jsou 4 kilometry. A takhle přesně v tomhletom pokračování je tohleto městečko a nějaký budovy a tady je ten reaktor B, který se dneska zachoval. Tak to je Hanford. Takhle dneska vypadá. Když jsem o tom povídal, tak přišel kolega, kde pak to mám? Jo, to je tady. Kolega Navrátil, který tam osobně byl a přinesl mi nějaký dokument, jak vypadá, já to asi teď nebudu jako zdržovat už. Takhle vypadá, jako když tam přijde návštěvník, tak tam prochází, tak může koukat přímo na ten reaktor prostě, jak tam takhle strkali ty uranový tyče mezi ty moderátory. Tak já to nebudu asi teď promítat, aby šetřil trochu času. I tak už mluvím 2 hodiny, je to hrozný. Že? Ale už se blížíme k polovině. Ne, už se blížíme k ukončení toho prvního povídání a bude následovat mý osobní vzpomínky nějaký. No, já vím. Tak dá se tam jako dostati, jako nebudu teď jako promítat, potom to, když tak můžeme do záznamu, třeba tuhle ten plán návštěvnický toho reaktoru ukázat. A teď se dostávám teda k tomu použití těch bomb nebo jejich testů. Protože u té uranové bomby, ten Little Boy, oni si byli dost jako jistí, že to množství uranu tu reakci spustí, takže tam nemuseli prostě žádný test dělat. Ale u této, díky tomu, že to bylo sofistikovaná imploze, tak tam si fakt jistý nebyli a udělali pokusný test. Prostě naplánovali pokusný test. A k němu došlo na jihu Nového Mexika, já jsem říkal, tam je Los Alamos někde a dole je teda to místo u Alamogorda, v té polopoušti u White Sands, který se jmenuje Trinity Site. Trinity Site, tak se to prostě jmenuje. A tam provedli pokusný výbuch. Tak tady vidíte seržanta Lera, který tady v této krabici, v takovém kufříku, nese to srdce, to plutoniový grapefruitový jádro. Já jsem před 3 lety řekl, že to mělo 10-15 kg, ale jenom asi 6 nebo 7, že? Tak nějak. Jo, tak představte si takový grapefruit, plutonia, váží to 6-7 kg, v tom je dutina a to nese ten docela střízlíček, prostě to takhle jako nese, jo, jako. No. Takhle to nakládají do toho nějakého nákladáčku a přejedou na to místo té bomby a to je tohleto. No. Dali to na takovou asi 30-metrovou jako věž, takovou subtilní ocelový konstrukce a tam umístili tohleto, čemu se říkalo gadget. Kódový označení bylo zařízení, prostě gadget. Všimněte si tady spousta těch kabelů, které tady jsou, které evidentně jsou ty iniciační věci, ty detonátory, které pak dělají tu implozi někde tam dovnitř. Tam je ten grapefruit a ten pak bouchne.
Já jsem si teďko stáhl trochu detail, já doufám, že to je ten správný detail. Takže to, o čem mluvím, je tady ten rozřízený grapefruit na půl, dovnitř se vkládá to polonio-berylliový jako zdroj neutronů. To je taková malá kulička, jo? Jako vevnitř té dutince. Ale to není všechno. Tady kolem toho se dá takovýhle váleček, který jako je z uranu 238. A to se celý ještě zasune takhle ze zhora do válcovitě vyvrtaný koule, taky z uranu 238. A teprve to se obalí nějakýma hliníkovýma koulema a nějaký bor se tam dá, jako asi nějaký moderátor, nebo to je ten bor, nebo co. Něco, nějaký deflektory. A tady jsou ty vysoce explozivní dynamity, nebo kdo ví, co to měli za exploziv. Neměli asi dynamity, neměli. Vy je nějaký pečlivě vybraný rozdíl z rozdílu elektroniční rychlostí a plastický trhání, tak aby to přesně dalo tu svojeckou implozi, protože jen to vzvěděli. K tomu potřebovali toho odborníka, toho Brita asi, který řekl, že tam musí být dva různý typy jako těch jako chemických explozí, které se tam setkají nějak ve správné fázi. Není snadný si postavit takovou bombu. Naštěstí, jo, prostě. Naštěstí to není tak snadné. Takže je to takhle trochu přeci jenom sofistikovanější, než jenom, že boukne nějaká koule, jo, jako. Takhle nějak. A tohle se všechno musí nějak vymyslet a otestovat. No a když to udělali, tak to fungovalo, jo, prostě. Takhle to dali teda do toho gadgetu. No a ocitáme se v 16. červenci roku 45. 5 hodin ráno, 29 minut 45 sekund. A první pokus. Tady vzniká, že jo, ta obrovská koule té páry, že jo, a toho materiálu, té obrovské energie, která se rozpíná termodynamicky, že jo. 6 milisekund po výbuchu. 16. 53 milisekund. Po dvou sekundách už je zvedá to mračno, že jo. Tam je písek, polopoušť, tak to se přetavilo a vypařilo a to takhle zvedá se jako ten mraz. 4 sekundy, 15 sekund a už vidíme ten typický jaderný hřib, že jo, který je charakteristikou takových mohutných výbuchů. Tak to jsou autentické snímky. Ty lidi tenkrát, Feynman to píše ve svých vzpomínkách a mnozí další na to takhle koukají z dálky, jako někde krytý a někteří se na to vykašlali a koukají na to přímo prostě. A, no, jako. Někdo teda vlezl do auta a kouká přes to sklo a někdo a tak různě, jako jo, prostě. No, tak viděli na vlastní oči to, co stvořili, jo, prostě. Úžasnou věc a naprosto hrozivou věc, ne, jako. Jako má to tu Janususkou tvář, prostě boboje v tom jako je, jo? Jako ta fyzikální jako fantazie, jo? To je možný, ten Einstein měl pravdu EMC na druhou, ale současně samozřejmě to přeznamenává bomby a zneužití a tak dále. Tak to je skutečnost a to je letecký snímek pořízený 28 hodin poté, takže den poté, jako to vyfotili a podívejte se na to, tohle je řád 100 metrů a tohle je zesklovatělej povrch té pouště, 330 metrů v průměru, kráter hluboký 3 metry a ten písek se přetavil do takový jako zelený, vypadá to jak jahlový sklo nebo prostě jako vltavín, jako, a tomu se říká trinitite, to je umělej prvek, umělej minerál, který vznikl na tom trinitisite, na tom výbuchem radioaktivním, tak tomu se říká trinitite. Má to takovou zelenou barvu, protože tam psal zeleně. Tady udělali předtím kalibrační jako pokus, takový výbuch, že tam dali 100 tun jako těch explozí a to udělal takovouhle pš. No. Takže oni mohli nakalibrovat, že tohle to bylo něco jako 18 000 tun trinitotolulenu. 20 kilotun řádu, což je nepředstavitelná věc. A to teda, to je začátek, protože postupně v 50. letech vznikly větší bomby a megatunové bomby. A vlastně, tak to bude příště, o tom ještě budu povídat. Jako. Tak tohle je autentický snímek výbuchu v Trinity. Pár dní na to, týdnu, se na tom budou podívat. Tohle je Leslie Gross a tohle je ten Feynman. To je Fat Man a Little Boy. Prostě, no. Takhle se tam jdou koukat na to, co zbylo z té věže. Jo. Tady kolem je ještě pořád ta krusta, podívejte se, to je ten trinitaj, takhle jako popukanej, zesklovatělej, nevím jak tlustý, 10 centiáků, 50, tak nějak. Jako půl kilometru napříč to má. Tam takhle jdou, pod tím radioaktivním spadu, tam se na to jdou podívat. Jako. Bez jakýkoliv ochrany, nemá ani masku, nic. Prostě. No. Tak, takhle to bylo. Takže tady on se vám zase zapálí dýmku opět. Jo. A ty samozřejmě při tom výbuchu, on říká z té bhagavatky, ty jasnější než tisíc sluncí a co jsme to stvořili a prostě cituje z těch eposů. A to je známo, přečtěte si to v těch knihách. Takže to je Trinity. Takhle to vypadá dneska. Oni v 50. letech ten radioaktivní materiál, ten trinitite, schrábli a dali do nějakých depotů, kde jako, aby to dál jako nezářilo. Takže takhle to je prostě ohraničený a tadyhle je obelisk, který je na památku toho výbuchu tam. Je to historic site Spojených států, jo? Prostě mezi jako významnými místy historickými jako USA.
A tohle to mimochodem je opuštěná McDonaldova farma, kde montovali právě jako to jádro a tam ten seržant Lair to nakládá, nese a nakládá to do toho nákladňáku na těch předchozích snímcích. Tak to byla tahle ta farma, která je asi 5 nebo 6 kiláků od toho epicentra nějak. Tak jo, tak za chvilku vidíme nějaký obrázky. No a takhle to je, když tam člověk blíží. Normálně taková polopoušť, nějaká tráva suchá, když zaprší, tak se rozkvete ta poušť krásně. Vzadu jsou krásné hory, Trinity Site a tady to je to, co zbylo z toho výbuchu. Potom se škrábnutí a takhle kolem oni svařili jenom nějaký nový trubky, aby se lidi moc nenahejbali. Třeba, jo, tak asi tak. Tady je ta fotka toho té původní věže. Tak to je Trinity Site dneska. No a pak už to spěje k tomu tragickému použití, který ovšem bylo nevyhnutelný, protože Japonsko, prostě představa, že se bude dobývat Japonsko jako ostrůvek po ostrůvku, jako s lidmi, kteří byli ochotni v milionovým počtech prostě jako dělat kamikadze, tak to prostě by jako nešlo. Takže samozřejmě nakonec došlo k rozhodnutí přes odpor některých vědců, kteří žádali jenom demonstrativní výbuch, tak se administrativa a vojáci rozhodli, že to použijou rovnou, teda, že? Prostě, protože oni měli těch bomb jenom 2, že jo? Nebo tak 3, zhruba 4 možná, tak oni si nemohli moc dovolit plejtvat. Jo? A to ještě teda představte si, že by nějaká z nich nevybuchla, tak jako... Takže pak nakonec padlo rozhodnutí, v podstatě jako vedení té války, že se to použije přímo hned natvrdo prostě a všichni víme Hirošima. 6. srpna roku 45. Toto je autentický snímek té Little Boy, té uranové bomby, který byl naložen do té létající pevnosti Stratofortress, největšího bombardéru té doby B-29, Enola Gay, tak se jmenuje. Že? A prostě letěli a pustili to teda na to Hirošimu. A tady máme teda autentický snímky a to vyfotili oni z toho té paluby, když udělali rychlou otočku a prchají pryč, tak vyfotili vzadu, co se tam tenkrát stalo. Tak tímto okamžikem lidstvo vstoupilo do úplně jiné éry svých dějin. Už nikdy nebude nic jako předtím, prostě. Jaderných zbraní se nemůžeme zbavit, se obávám. A budeme s nima muset žít. A vy budete muset žít a vaše děti s nima budou žít. A budeme muset myslet nějaký systém, jak, jako, aby tohle to už nikdy nebylo. No, prostě. Když jsem o tom mluvil před 3 lety, tak mě běhal mráz po zádech, ale dneska se mi o tom mluví ještě hůř, protože jako to může dojít do zítřka, kdyby teda třeba nějakýmu blbci jako opravdu došlo úplně, jako, že už bude úplně debilní. Jako. Okay, tak. No a to nestačilo. Japonci nějak jako pořád jako nepochopili, že to je jako nová ničivá zbraň a bylo jim dáno ultimátum a oni ho stále nerespektovali, tak se rozhodli teda použít tu druhou bombu. A to byla ta druhá, to byla ta plutoniová, takže na Nagasaki byla zkuštěna o pár dní později, teda ta Fatman, který autentický snímek a výsledek byl podobný. Tak řádově, já myslím, že oni byli tak jako těch 30-40 kilotun, ne, měli nebo... Ne, to bylo 20 kilotun, to byl ten původní device a ten Little Boy byl slabší, ten měl tam 12 kilotun. Aha, tak pardon, takže tohle to je těch 20 kilotun, takže srovnatelný s tím, co bylo v Trinity Site a ta uranová, ten Little Boy, ten byl 12, si říkal, tak nějak, jo? Takže trochu přeci jenom méně výkonná než ta Putinová. No a krátce poté po válce už o tom se jako celku běžně jako referuje, takže tohle je oficiální dokument, který vydává official report of the development of the atomic bomb under the auspices of the United States government v letech 1945. Vydává to tady ten chairman v Princeton University Press 1946. Jsou atomová energie pro vojenské účely a tam jsou takové schémata a něco tam je vysvětleno. Takže už v roce 1946 takový ty fyzikální jako věci a některé detaily jsou odtajněny víceméně a něco zůstává, myslím, tajný do dneska, si myslím, že přeci jenom ne všechny detaily jsou známý i dnes z tohoto výbuchu, ale doporučuji vám, pokud vás to nějak zaujalo, jako je to současně úžasné a současně mrazivý, vygooglete si to, dejte si Trinity Site a budete mít i na Wikipedii obrovské množství informací, daleko detailnějších, když tady mám čas a tam teď vedou odkazy tam a tam a tam a prostě ve veřejných zdrojích je o tom obrovské množství informací. Místo závěru pár osobních vzpomínek. No. Tyhle fotky jsem pořídil já. To, co tam ukazuju, to jsou mý fotky. Když jsem tam byl, to obelisku 6. dubna roku 1991, a tohle to věřte, nevěřte, jsem já v té době. To mi bylo tenkrát polovic, co teď, já vždycky říkám, to je poločas rozpadu. Jo, prostě. A nyní. A to je ta poslední část, o které bych tady chtěl povídat, ale uděláme ji radši až po přestávce, jo, protože cítím, že už povídám přes 2 hodiny nebo 2 hodiny a musíme udělat pauzu. Slibuju v experimentálním měření. Tady mám měřák jaderný a mám tady kus toho Trinitaritu, tak pak vám ho ukážu. Tak, poprosím vás ještě o 30 až 45 minut našeho času.
Já jsem říkal 30 a oni hned začali říkat ne, tak já říkám 45. A současně ještě se opravují. Správně mě tady opravili, že Dánsko má stále ještě korunu, nikoliv euro, tak jenom tak upřesňuji. Tak, dovolte mi nyní pokračovat teda povídáním. Takže po přestávce bude následovat ještě mé osobní vzpomínky, které souvisejí s tématem, s tím, co jsem tady prezentoval během těch zhruba 2 hodin povídání té stručné historie jaderných výzkumů a uplatnění rovnice EEMC na druhou. Takže jak tady nyní stále ještě svítí, tyhle ty snímky jsem pořídil, jak je tady napsáno, 6. dubna roku 1991, takže to je víc než 30 let, tady u toho obelisku, jak se tomu říká. A jakým způsobem jsem se dostal na to místo, tak to samo o sobě bylo jako na dlouhé povídání, pozoruhodný osobní příběh, ale měl jsem možnost, že velice záhy po listopadové sametové revoluci jsem mohl odjet studovat do Spojených států na 2 semestry. Takže listopadová revoluce, listopad, Havel je zvolen někdy v prosinci, že jo. A mně se podařilo od srpna jako už studovat na americké univerzitě, což jako bylo pro mě fakt osobně nesmírně úžasný. Do té doby jsem nikdy nebyl na západě, tak jsem rovnou odletěl přes Atlantik a jel jsem 2 dny a 2 noci Greenhoutem z New Yorku do Albuquerque. A Albuquerque je největší město Nového Mexika, takže jsem se dostal přímo do toho, na ten Southwest, jeho západ, a tam jsem teda mohl studovat dva semestry na University of New Mexico, tak se to jmenuje. To je taková státní univerzita a byl jsem tam teda v tom akademickém roce 90-91, zimní a letní semestr, pak jsem se vracel někdy v květnu. Tak to vypadal tenkrát ten kampus, spousta budov. Jako. Tady je taková slavná budova knihovny z 40. let a já jsem ale studoval tady na Physics and Astronomy, na katedře fyziky a astronomie. Že jsem tam opravdu byl, dokládá tady výpis tehdejšího jejich SISu, tak to jsou opravdu mý zápisy, co jsem tam tenkrát studoval a jaký jsem měl známky, si můžete přečíst. Tadyhle je Differential Geometry, tak za to jsem měl Ačko. Quantum Field Theory 2, tam jsem fakt počítal renormalizaci v elektroslabých interakcích, jako dimenzionální regularizaci a fakt to bylo docela jako advanced už topics. Já jsem tady zase samozřejmě měl ty pokročilý kurzy teoretické fyziky, ale tam jsem přeci jenom ještě jako něco malinko se naučil. Taky Ačko. Riemannovská geometrie a plazma fyzika, to jsem měl jenom na následek. Problémy matematické fyziky, tak to byly takový jiný předměty, co jsem absolvoval. Já jsem tam hlavně tenkrát počítal základ svý dizertace, kterou jsem uhájil v roce 1993 u profesora Bičáka, když jsem se pak vrátil. Tak to je jenom, že jsem se dostal teda do Nového Mexika. Tak proto jsem ukazoval, že Nové Mexiko jako hrálo významnou roli v dějinách fyziky a pro mě to bylo tím pádem extra zajímavý, protože tak jsem si ty souvislosti jako uvědomoval. A měl jsem to štěstí, že jsem tam narazil lidi, kteří mě prováděli po těch místech. No, takže to bylo fakt jako výjimečné. Tak jenom abych připomenul, ne, každý třeba ví, tak to vypadá stát Nové Mexiko. Je to fakt pozoruhodný už tím, jaké má hranice. Jo. To je podél Poledníku a Rovnoběžek. Jo. Tady je Four Corners, tady se setkávají 4 státy. Kolega Krtouš, který tam byl, já jsem tam nebyl, říkal, že tam není vůbec nic. Jenom tam Indiáni prodávají nějaký svý cetky, jo, tak asi tak. Tak nemá moc cenu asi tady len sjet, ale tady jenom připomínám, tady je Nové Mexiko a dole už je Mexiko, že jo. Tady teče Rio Grande od zhora dolů, no, takhle. Tady je Texas, Oklahoma, nad tím je Colorado a tady je Utah a tady je Arizona. Tak jenom tak jsme, tam, co se natáčeli kovbojky v podstatě v 50. letech docela, tak to je tam. Asi znáte Santa Fe, že jo, tak Santa Fe je hlavní město, ale není největší. Albuquerque je největší město, tam žije 1/4 celého obyvatelstva. Nový Mexiko má asi 2 miliony obyvatel, jo? A tady žije asi 400 tisíc lidí. Jako. O Albuquerque píše Feynman v těch svých You are joking. Tak. No a to Los Alamos je tady hned v Santa Fe, kousek nad tím na takový mese. A ten Trinity Site je tady pod Socorrem, tady kousek. Tady jsou White Sands, Alamogordo a tady je to místo, kde došlo k tomu výbuchu. Je to od toho asi 300 nebo 400 kilometrů. No? Tak to je teda jenom ta topografie, geografie. No? Má krásnou vlajku. To je vlajka Nového Mexika, je to samozřejmě indiánský symbol slunce, protože je to strašně vysoko. Myslím si, že už samotný Albuquerque je asi 1500 metrů nad mořem. To znamená asi jako na Sněžce. Jo? A nad tím se takhle zvedají třeba jako 3-4 kilometrový hory, jo? Což je teda fakt neuvěřitelný. Je to polopoušť, jako
svítí tam pořád sluníčko. Jo. V zimě jsem tam zažili takový poprašky na tom Sandia Mountains a tak. Tak zhruba asi tak. Nádherná příroda. Takže tam Rio Grande, hory, pouště, White Sands. Indiánská a hispánská kultura tam je, že? Protože Španělé to tam dobývali od spoda. Že? V době, kdy už tam staletí byly indiánské kultury. Že? Takže to je tahle ta věc, ale samozřejmě fyzika vykřiční. Exclamation mark prostě. Jako, ta fyzika tam fakt byla unikátní. Historie i současnost. V této souvislosti bych řekl, že tenkrát, nevím, jestli to ještě dneska, bylo Nové Mexiko stát s největším počtem fyziků v přepočtu na hlavu. Když se vezme, kolik tam je fyziků versus kolik tam je vůbec lidí, tak to bylo zdaleka jako nejvíc. A to proto, že tam je několik národních laboratoří, financovaných z federálních zdrojů, a to nejenom teda v Los Alamos do dneska samozřejmě, ale taky přímo v Albuquerque jsou Sandia Laboratories, kde v té době dělali ty hvězdní války, jo? Takový ty Star Wars, který vymyslel Reagan, že budou mít jaderné bomby a lasery na oběžní dráze a budou sestřelovat ty ruské rakety a tak. To tam tenkrát jako fakt se dělalo. V té době, co jsem tam byl, tak Sandia tohle to dělalo. Samozřejmě jsou tady pak jako laboratoře dole, že jo, Alamogordo, White Sands a podobně. Tak a teď, tohle to byla ta moje náhradní rodina. Já jsem tam samozřejmě studoval, ale byl jsem tam sám, že jo, odjel jsem od rodiny a malý dcery. Bylo to samozřejmě těžký, ale tak ujali se mě tyhle ti lidé, kteří byli ve věku mých rodičů. Takže to jsou mý náhradní rodiče, prostě, kteří se tam o mě starali každý víkend v podstatě. Jako Jean a Tom Millerovi, takhle se jmenovali. Tady mě vidíte, jak držím nějakou tu dýni, asi byl Halloween, tohle jsou papriky, často velmi pálivý, jako, tak to jsem nebyl schopen pozřít ani a tak. Tak takový typický to španělský jídlo. A tohle to je Thomas O. Müller, o kterém teď budu mluvit jako docela jako důkladně, a to jsou některá z jeho aut. Jo. On si v té době zrovna koupil ojetý už teda, ale byl to Ford Mustang Convertible, to znamená jako Mustang, který nemá střechu a takhle se mi tam předváděl, že občas jsme jeli. Jako. Je pravda, že když se opřel do toho pedálu plynu, tak to teda fakt byli. Jako. K 50 nám jsem si přál, že jsem mohl jezdit 8 okruhů ve Ferrari, tak já jsem měl i ve Ferrari, jo, ale to nebyl takový zážitek, jako když člověk jede třeba jako půl hodinky jako v tomhleto Mustangu. Teda, jo, prostě. Tak nic odbočka. Taky měl nějaký letadla, jo, prostě nejenom. Nevlastnili úplně sám, ale v takovém konzorciu se svými kolegy podobně potrefenými. Jako nadšení letci, takový amatérští letci, tak Cessna 150, Cessna 182, Mooney a tak. A v podstatě ne každý víkend, ale ob víkend mě prostě vzal a my jsme lítali nad tím Novým Mexikem prostě. Buď jen tak pro radost, anebo prostě jsme někam přeletěli, tam jsme přistáli, koukli na něco a pak zase letěli zpátky. Tak to samo o sobě jako neuvěřitelný příběh. Ne, prostě jako z komunistického lágru jsem do 3/4 roku zapadl takové komunity a ty lidi takhle mě tam vozili a lítal jsem nad utajenýma jako místama, kde jsou depozity do dneska těch jaderných bomb. Tak jsme nad tím lítali. Jo. A to je tahle fotka. Jako, no. Tady je Albuquerque, takhle teče od zhora dolů Rio Grande. A tohle to je to, co se jmenuje Four Hills. A tady se podíváte podrobně, tam jsou vchody do podzemních bunkrů a tam jsou skladiště jaderných bomb. Jo. Tenkrát tam byli, předpokládám, že do dneska tam jsou. To se všeobecně ví, to je veřejná informace, tak to není nic to. Ale všimněte si, tady to je jaké oplocený dokola a my jsme prostě tím letadlem letěli nad tím prostě, já jsem to mohl vyfotit. No. Tak jako proč ne? Tak dneska samozřejmě satelitní snímky jsou daleko podrobnější a nemá cenu jako asi utajovat. Tak, no, tak, no, tak nějak, železná opona padla. Tak tohle to je jenom Four Hills a tak dále, to není moc podstatný. Ale přímo v Albuquerque je to, co se jmenuje muzeum, National Atomic Museum, tak se to dneska tenkrát jmenovalo. Národní atomové muzeum, nebo muzeum historie atomového vývoje, přímo v tom Albuquerque. Dneska to je teda National Museum of Nuclear Science and History. Takhle to muzeum vypadá, tak je zajímavý, co stojí před tím, jako a, no a to je páteř jaderných sil amerických, že jo, 60. let, a Minuteman, Redstone, Polaris, ty tam takhle jsou prostě vystavený, tak se na ně můžete podívat, když chcete. Nebo nějaký Nike, že jo, a tak dále. A nebo můžete kouknout do bombovnice B-52, tak to jsem já v té době. Tak to je ta B-52, to je ze spoda, to je otevřená pumovnice, jako jo. B-52, která pouštěla atomové bomby na ty výbuchy, co tenkrát Američani testovali ještě v atmosféře, než se to zakázalo v roce 62. A tohle to je bombardér, který pustil tu poslední do té atmosféry. Jo. Tak to tam je takhle odstavený, jako by si to lidi to podívali, tak byl jsem v bombovnici ty B-52. No, tak je to kus plechu, no, nějakého hliníku takhle a jsou tam nějaký úchyty na ty příšerný stroje. Že? Tak, takhle vypadá B-52. Páteř amerických jako statických sil. Že?
a tak dále. Takhle vypadalo to muzeum ve mně. Jsem si tenkrát vzal materiály a pak jsem je naskanoval a teď vám ukazuju. Tam byla bomba vedle bomby. Jo. Samozřejmě dismantled, nebyly tam ty jádra, uran a plutonium, ale ty technické zařízení byly opravdu ty makety, ne makety, ale ty zařízení. Takže takhle se tam jako vstoupí, jo, nějaká výstavka a ty takhle jdete. A tady je Fat Man a Little Boy, to jsou oni. Hned na začátku jsou tam ty dvě bomby. Který... A pak tady máte nějaký další a tady nějaký dlouhý a tady další a tady je vodíková bomba na konci. To bylo to fakt jako, to bylo impresiv. To bylo takhle nepřes celou tuhletu místnost, takhle tam stálo zařízení. Tak aby se akorát vešlo do té B-52, takže můžete dokázat představit, jak asi velký to je. O vodíkových bombách budu mluvit ještě teda příště, tomu se nevyhnu, tomu jsme se dneska nedostali. Jako, jo. Tak takhle nějak vypadala, tady je další a další a další, takže tam jsem viděl na jednom fleku asi 25 jaderných bomb. Už si to moc nepamatuju, tenkrát jsem si to vevnitř nevyfotil, bohužel, a tak vám to nemůžu ukázat, ale byli tam prostě a dneska tam jsou, ale no, dobrý, tak. Los Alamos, tam jsem se taky dostal, ne na moc dlouhou dobu, dvakrát, jenom jsem tam měl s kolegama jako na teoretické oddělení do Los Alamos, tam někdo měl spolupráci, tak mě vzal s sebou autem, ale pak mě tam speciálně ještě vzali znova speciálně ty Millerovi. Teď, co je Los Alamos, to je samozřejmě španělský název, nevím, jak se to přeloží, anglicky Cotton Woods, tak já nevím, kdo je tady biolog, nebo to něco jako takový speciální druh topolu to je, jo? Tak to znamená ve španělštině to Los Alamos, a to není moc podstatný. Podstatně je, že to je hodně vysoko, 2260 metrů nad mořem na takový mese. Tady oni museli vykutat takovou jako cestu, která stoupá prudce nahoru od toho Santa Fe, kde se jede asi půl hodiny, nebo tak nějak 45 minut z toho Santa Fe nahoru a tam jsou ty laboratoře dnešní a tenkrát tam teda zřídili jako, že, ten výzkumný, ten severně, zhruba 2 hodiny od toho Albuquerque, kde jsem teda byl. Tak 2 hodiny jdete po takové dálnici, zhruba nebo hodinu a čtvrt do Santa Fe, 3/4 a pak jede teda. Tak to je zhruba tak, takhle to tam vypadá. A to je ta původní obrázek, to musím dneska ukazovat. To jsou ty indiáni, že, ten srub, kde byli ty skautíci, než tam vtrhli teda ty fyzikové a technici a tak. Dneska tam je samozřejmě muzeum. Los Alamos County, že, National Historic Museum, tak tady zase je fotka se mnou, mě vyfotili. No a teď se to začíná zacyklovat. Tak. Potud je takový běžný příběh, ne? Tak měl jsem kliku se tam dostat, někdo mě tam někam vzal na to místo Los Alamos a tak dále. Jenže to všechno bylo ještě osobnější z té strany toho Toma, o kterém mluvím. Protože jeho táta byl účastník toho projektu jako technik. Takže o tom věděl ten Tom obrovský množství věcí, tak mi, a když zjistil, že jsem teda fyzik a že mě to fakt jako zajímá, že mě zajímají i ty rakety a letadla, tak se mi věnovala, jako co věděl, tak mi jako říkal a co mohl mi říct, tak mi říkal. Jo. Takže já už jsem něco zase zapomněl, většinu jsem toho zapomněl, bohužel, ale prostě tohle to je zajímavá věc. Jo. Takže například mi řekli, že na tomhle tom slavným fotce z Getty Images, kde jsou ty trailery a ty mobile housey, těch lidí, co byli v Los Alamos tenkrát v tom roce 44-45, tak mě ukazoval, jo, tohle to je mýho táty. Já už dneska nevím, který z nich přesně, ale tam prostě pobýval ten jeho otec jako inženýr, elektroinženýr, to bych měl rovnou dodat, to nebyl fyzik, ale elektroinženýr, tahal kabely tam, těch zařízení. Tak nějaký z těchto trailerů byl jeho a občas s maminkou o víkendu nebo o prázdninách tam k němu jeli a tak tomu Los Alamos tam chvilku byli. A tak to byl osobní příběh toho člověka, který mě tam vodil. Vozil, tak to je on. A nejenom to. On mi říkal, že sám viděl ten výbuch na tom Trinity. Že viděl na vlastní oči Trinity Site výbuch tom 16. července 45. Ne jako Feynman, že by byl kus od toho, jo. Ale jako z toho Santa Fe. Je neuvěřitelný. Ten táta říkal, že ty lidi věděli, že dělá něco velkého. Ale nikdo z nich nevěděl přesně co. A kvůli utajení, tak jako nevěděli, že atomovou bombu. Jo. Ty inženýři věděli, tady musíte propojit tohle, jsou tam nějaké výbušniny, tamhle natáhněte kabel na tuhle tu věž. A nebo zaváděli kabely do těch jako laboratoří, já nevím přesně co. Ale myslím si, že se motal i kolem jako toho gadgetu teda. Jako mám takový pocit, jak jsem z toho získal. Takže oni jako věděli, že něco dělali, nevěděli, co přesně. Ale věděli, že bude test nad ránem 16. července. To jako ten tomu táta věděl. Tak řekl tomu malému klukovi, já mu kolikrát mu bylo 8, 10, 12, nepamatuju si přesně, když se narodil ten Tom, a mamince, ať stanou toho dne ráno a koukají na jich. To mě přímo říkal ten Tom. A opravdu v ten daný okamžik viděli záblesk na jihu. Ve vzdálenosti asi 300 kilometrů, tak si to dokážete představit. Jako
už jenom ta energie, která se přeměnila do těch fotonů, které byly vidět a odrazily se, takže na vzdálenost 300 km byl vidět záblesk toho prvního atomového výbuchu. Takže já jsem mluvil s člověkem, který fakt viděl záblesk toho prvního výbuchu, což je docela unikátní záležitost. Tak tady máme obrázek, tady je Los Alamos a Santa Fe, odkud oni koukali, a tady je to Trinity. Tady jeden jsou nějaký ty hlavní silnice, tady to je Rio Grande, jo? Tady máte škálu v mílích, tady je to Alamogordo. V detailu, když se podíváte tady na tuhle tu dálnici, tuhle tu silnici a tuhle tu silnici, tak to se bavíme tady o tom detailu. Tak tady je to Trinity Site a tady jsou prostě nějaký vzdálenosti 10, 15, 20 mil od tamtud. Tak to je jenom. Tak tam bychom mohli někde dohledat, kde je to centrum toho epicentrum, tady někde bude ta McDonaldova farma a tak dále. Tak takhle nějak jako bylo to ta topografie. A teď se vracím k těm fotkám. Já jsem měl možnost to navštívit, protože oni mě tam dovezli. To není běžně přístupný. Je to otevřený jenom dvakrát ročně. Včera jsem se díval na Google, na to místo, že jo, National Historic Landmark, a opět zase letos dvakrát je možný tam vstoupit. Tenkrát to bylo první sobota v dubnu a v říjnu od 8 do 2. Nevím, jestli to změnili nebo nezměnili. Tak my jsme tam nekrátili v tom dubnu, konkrétně toho 6. dubna, kdy to teda na těch pár hodin odevřeli, a vidíte, že tam přišli ne úplně super davy lidí, ale zase jako pár lidí tam bylo. Pár stovek se tam za ten den jako vydá. Někteří z nich vědí, že to je důležitý, a někteří vědí, že to je hodně důležitý místo v dějinách fyziky. A já jsem byl mezi nima, spolu teda s tím Tomem. Takže takhle prostě jsou nějaký ploty kolem a takhle člověk jde do toho epicentra. Ze zhora to vypadá docela takhle jednoduše, tu jsem ukazoval nějaký plůtky tady kolem a tady někde to epicentrum. Tak když se podíváte na Google, tak tam tohle jako uvidíte. Takže to je místo Trinity Site dneska, dvakrát ročně přístupný, a musíte tam být zrovna v ten správný den. Tak si to naplánujte příště, no tak pokud to chcete vidět. Oni tam dovezou z toho Národního muzea, tenkrát, nevím jestli ještě dneska, na takovýmhle traileru tu bombu, jo. Takže to je ta replika, nebo prostě kopie, nebo prostě dvojče toho Fatmanu skutečního na tu Hirošimu, kterou vzali z toho atomického muzea a po té dálnici takhle jeli těch 200 kilometrů. Si představte, že jedete po dálnici a najednou kolem vás vezou bombu, jo, prostě, tak to je jako... No tak je to ona, že jo, není vevnitř samozřejmě ten materiál, že jo, ale tak jako, je bomba, tak nevím, jestli to dělá ještě do teďka. Tenkrát to tam takhle dovezli, na těch pár hodin to vystaví a pak zase odvezou zpátky, vidíte, to je na trailer, a tam je ten milíř. No a to je teda to místo, teda, jo, který jako tam zbylo. No a tady vám teda ukazuju, tady stojí teda ten Thomas O. Mueller, má ten krásný klobouk, že jo. A stojí teda u základu věže, tady to jí, jo. Na níž jeho otec v červenci 46 instaloval kabely pokusné bomby. Takže ten jeho táta, 45, tam je chyba, překlep, omlouvám se, tak 45, červené 45, jsme 45 před Nagasaki Hirošimu, omlouvám se, řada omylů. To tam bylo před třema lety, to tam bylo taky. Tak díky, to musím opravit. Za 3 roky to tam už bude správně. Takže v tom červenci 45 tam fakt tahal ty kabely. To mě teda řekl ten Thomas O. Mueller, nemám důvod mu nevěřit, že tam tahal kabely. Nevím teda, jestli na ten gadget, anebo to byly přívodní kabely po těm 30-metrový věži, to nevěděl ani on, jako, tak to je vždycky trochu jedno. Takže znova připomínám, tady ta věž a na tom je ten gadget, a tohle teda není jeho táta, ale jsem si téměř jist, že znal ty chlapy prostě, no? Že prostě to byli kolegové elektrikáři, že jo, který to tam tenkrát nějak instalovali. Tak a teď to by se zdálo, že už samo o sobě jako stačí, ne? Ale ono jako to vlastně začalo, protože tenkrát já jsem dostal dárek. A ten dárek je kus toho Trinitáitu. No. Tak ten tady mám s sebou, samozřejmě, nemůžu to neukázat. Tak to je kus toho skla. Můžete se pak jít podívat na to tady zblízka. Tak já to tady ukážu z té Petriho misce. Tak to je on. To je ten skutečný Trinitáit, vzniklý při tom výbuchu té bomby, o který já tady teď mluvím, při tom prvním pokusném výbuchu. Je to velký asi tak centimetr, to vám teď ukážu. Tady jsem to vyfotil, včetně měřítka, tak není to moc velký, je to tak jako nehet od palce. Tam za chvíli, že to uvidíte v té Petriho misce. Trochu to připomíná olivín, jo, a nebo vltavín možná, ale spíš ten olivín. Já to trošku přicumuju, ne moc, ale tak trochu. Všimněte si z této strany. Je to absolutně hladký, lesklý. Evidentně to byla ta část, která ležela na tom povrchu a byla přímo vystavena tomu výbuchu. Jo? Tam dopadaly ty částice a tam se to zesklovatilo. Když to otočíte z druhé strany, tak je to porézní slepený písek. Jo? Takže má to evidentně dvě strany. Takže tohle je cenný kus, který byl přímo v kontaktu s tím výbuchem. Jo? Prostě kousíček. Jo? Tak teď si říkáte, že vás tady ozařuju celou dobu, že jo? A sám sebe, ne? Tak samozřejmě, že jo.
Ale můžete být jako klidný. Já tady celou dobu měřím. Jako. A to, co tady je naprostý pozadí. Máme tady 0,21 mikrosievertu za hodinu. Což jako teda je nic, to je pozadí. Jo? Jestliže máte jako hodnotu, já jsem tady měřil před x lety, v té dvojce, průměrná hodnota je 0,135 mikrosievertu za hodinu. Tak teď máme 194. To jde o to, jestli zrovna dopadne nějaká částice ze smíru. Nebo jestli na to zrovna dejchnu. Protože když s tím banán mám radioaktivní draslík, tak budu na to chvilku dejchat, tak to bude ukazovat víc. A tak různě. Jo. Takže prostě to, co tady máme, je naprostý pozadí. V pracovně mám 0,135, někdy 0,1, někdy 0,16. Doma občas mám víc, teda, jo. Tak jako normální pozadí. Jako. Tam mimochodem je vidět, jak dlouho bychom tady mohli být, aniž by se nám něco stalo, tak tam jsou roky, jo, prostě, jako desetiletí. Tak přežíváme desetiletí v přirozeném prostředí. Jo, statisticky někdo ne, no, ale tak průměrně máme jako šanci přežít. Většina z nás docela dlouhou dobu v tomhle tom prostředí. A já, když jsem kdysi ten Trinity proměřoval, tak bezprostřední blízkosti to zrostlo na 0,550, to znamená na trojnásobek. Jo. To je pořád pozadí. Jo. To je pořád něco, na čím se člověk nemusí jako dvakrát moc jako znervozňovat, protože v atomovém praktiku tady v matfize jsou daleko větší zářiče, jako cesium-137 a tak. Ale tam jste samozřejmě jenom chviličku a je to jako izolovaný v těch jako olovených trubkách a tak. Takže vidíte, že tak různě kolísá. A můžu vám opravdu ukázat, ta Petriho miska je otevřená. Můžu to zvednout, ale i když to dám jako blízko k tomuhle, jo, tak to jako se moc nezvedne. Mimochodem září to gamma. Jo? Je to gamma záření. To nejtvrdší. Jsou to ty tvrdý fotony z těch rozpadů. Tak vidíte, že jsem už u toho. Jo? A pořád to je jako 0,2. To znamená, vlastně se to zvedlo o kousek. Tak možná, že ten Trinitát už mi trochu vyšeptal za těch pár let. Ale je to čistě náhoda, jo, prostě, tak já nevím, tak nebudu. Tak vidíte, že se nic moc neděje. Tak to je tato věc. No. Tak a teď tady mám jiný obrázek téhož. A tady je pěkně vidět, to je ta strana lesklá, to, co teď vidíme tam. A to je ta druhá, to je ta opačná, to je ta, co je porézní. Jo. Takže to je skutečný Trinitite otamtať. Teď jako, jak to, že ho mám, že jo. Jako to není úplně jako normální, protože době, kdy jsem tam byl, tak tam už žádnej nebyl. Protože v těch 50. letech to všechno schrábli a někam odvezli a to tam není. A kdyby tam si tam náhodou někde ještě něco našli, tak to musíte dát vládě Spojených států, protože to je jejich majetek, že to prostě jako není. Tak teď jako nevím, jestli přijedou z FBI zítra a jako budou mě popotahovat, ale asi ne, protože když to neudělali před 3 lety a před 6 lety, kdy jsem to poprvé ukazoval, tak asi to nenastane. Doufejme znova, protože tohle to je minerál, který se dá i koupit jako na trhu, normálně na burze. Můžete mít Trinitite, ale musíte si dát bacha, aby vám nedali falešný nějaký podvod, jo, který se dá udělat. A to se zjistí podle radioizotopového složení, kde to prostě změříte, co tam září. A ví se přesně, co je ten Trinitite z toho složení. A tohle to je opravdu Trinitite, tak vám za chvíličku ukážu. Takže ještě jednou. Je tady tohle a mám to tady k dispozici, je to v mém vlastnictví. A věnoval mi to ne ten Tom, ale jeho kámoš, jeho přítel, který ho tam tenkrát vzal s sebou, nás tam prováděl. Takže nebyl jsem tam jenom já, ten Tom a jeho žena, ale ještě nějaký jejich přítel, jeho jméno si nepamatuju. A oni mi ho ani nezdělovali prostě, ale byl to nějaký blízký rodinný přítel. A ten nás tam doprovázel a ten mi to věnoval. Tenhle ten kousek mám od toho člověka. A ten člověk, jak mi říkali, dlouho a dlouho pracoval v Department of Energy, to znamená v americkém ministerstvu jaderných výzkumů nebo jaderných jako zařízení. A prý byl osobně účasten obrovskému množství jaderných výbuchů Spojených států. Nevím, v jaké pozici, jestli už v 50. letech, nebo 60. nebo 70. letech. A co tam přesně dělal, nevím. To mi neříkali, mě to ani nezajímalo. Ale evidentně to byl člověk, který byl součástí, že jo, té komunity, která prostě to. Tak já si jako tak domýšlím, že to mohlo být třeba tak, že třeba byl účasten toho, když to v těch 50. nebo 60. letech schrabávali, tak buď jako jeden z nějakých poloředících pracovníků, nebo nějaký, co tam fakt hrabal, já nevím čím. Ale spíš si myslím, že byl v nějaké vyšší pozici, tak si vzal jako kousek toho, co odvezl nějaký krabice od bot a to si dal někde do garáže a tam to měl celou tu dobu a pak jeden kousíček vzal s sebou, když věděl, že mi to může dát, protože mě to zajímá. Takhle si to nějak představuju, že to asi bylo, ale to je jenom moje hypotéza. Já jsem se neptal,
Oni mi to neříkali, tak se jako fabuluju, jako, jakým způsobem to jako mohlo vzniknout. Ale předpokládám, že v těch trochu divokých 50. a 60. letech asi nebyl problém pro lidi zevnitř prostě mít jako kusy Trinitaitu doma někde v garáži. Jo. Tak možná, nevím. Tak tohle to je jeden ten kousíček, to je ten příběh toho. No a teď je tady důkaz toho, že to je fakt Trinitaita, že to není fake. Jo. Protože já jsem to nechal proměřit kolegu Krtičku, docentu, jako už je to rok před 6 lety. Zůstal u částice jaderné fyziky v těch praktikách, že jo, v těch laboratořích, co tady máme. A tohle to je to spektrum tamhle toho kousku, který tenkrát udělal. Takže to, co tady vynáším, je v kiloelektronvoltech jako záření gamma. A to, co je tady, je jako counts per 2 hours. Takže za 2 hodiny, kolik se tam nastřádá jako událostí na té dané energii v tom spektru. Jo. Tady někde jsou další technické detaily, které si můžete přečíst. Ten kolega to teda měřil, bylo to teda před 6 lety v únoru, ale od té doby se to asi moc nezměnilo, po dobu 2 hodin. A na těch různých frekvencích s tou šířkou 0,25 kevů tady nasčítali jako pár tisíc jako událostí na té energii. Jo? Tak rozumíme tomu, co je energetické spektrum jaderné fyziky tohoto vzorku. Takhle jde, roste energie a takhle si je četnost na těch pixelech, že jo, v nějakých malých interválkách. Používal nějaký polovičový detektor, odhadl nějakou účinnost toho detektoru a tak dále a spočítal nakonec, že tohle to je pozadí. Tohle, co tady je v podstatě normální pozadí jako tady. Tady je takový jako reziduum a tady jsou 2 píky, které jsou rozpoznatelné. Tady je malý pík, který má jasnou interpretaci a tady je daleko větší pík, který má taky interpretaci. Protože tohle to je přesně energie americia 241. A tím, co tohle to přesně tady, je cesium 137. Takže. A je to tam přesně v těch poměrech, které odpovídají tomu, že s těmi poločasy rozpadu, které jsou 430 let u americia, což je transuran, a 30 let u cesia, ty píky jsou tak, jak by odpovídaly tému předpokládanému složení toho, co tam tenkrát jako proběhlo. Takže tohle to je jako jasný důkaz, že to není fake a že to je skutečně jako Trinitaita. Takže to z toho takhle se dá vyčíst a já to dál nebudu úplně rozebírat. Mimochodem, když to přepočetl, tak v tomhle tom píku cesia 137 je asi 10 000 pulzů nastřádáno, což odpovídá přibližně 150 rozpadů za sekundu. Takže v tomhletom kousíčku toho Trinitaitu každou sekundu se rozpadne 150 atomových jader cesia. Tak je to hodně nebo málo? To záleží na tom, jo. Já vím, že to je docela málo, že to je malá aktivita, protože Avogadrova čísla jsou typická čísla, ne? A tady máme 150, no tak dobře. Tak. Ale zase jako je to tvrdý gamma záření, tak jako bacha na to, jo. Vlastně. Rozhodně bych to nepolíkal. Když jsem to bral do ruky, dneska už to radši nedělám, dal jsem to do těch skleněných Petriho misek a mám to někde jako schovaný radši. Když jsem to schovával v olověný trubce, kterou jsem vydoloval při přestavbě svýho bytu ve Vršovicích, tak tam ještě byly olověný trubky na vodu. Jo. Tak když se tam měnili za ty plastový, tak jsem vzal tu olověnou trubku a do toho jsem strčil ten Trinitaita a řekl jsem si, to je docela solidní stínění, ne? Asi tak doufám, že jo, já nevím. Ale ono to fakt nezáří moc, vidíte, že to je pořád 0,20 a to je obyčejný sklíčko, který tady máme. Já to takhle k tomu přiblížím ještě co nejvíc to půjde. Ale myslím, že pořád jako nic nenaměříme. OK, tak to je skutečný jaderný praktika, abychom to teda propojili teda s tím, co tady můžete běžně dělat. Kdy jsou jaderný praktika? V třetím ročníku v prvním semestru, ne? Je to tak? Je to tak, tak to už máte možná někteří za sebou. Ne, vy jste ve druháku možná mnozí z vás. Ne, jedno, nebudeme to teď rozvědět. Mimochodem, ten kolega Krtička byl tak pečlivý, že mi tady jako zanalyzovali ty rozpadové řady a jako, které jsou tam ty hladiny těch atomových jader, tak pokud máte chuť, tak si to můžete rozebrat. Jo. Tady to je rozpad toho cesia, ten je docela jako jednoduchoučkej. Emituje se foton 662 kevů. A to americium, no to je sofistikovanější, tam je to prý docela jako komplikovaný. Takže tady vidíte, že tam těch možností, těch přeskoků, těch jaderných jako v tom jádře je jako daleko víc. Ale tak dneska se to jako ví přesně, co se tam děje, tak to je jenom na dokreslení toho. Tam vychází jenom 20 rozpadů americia za sekundu oproti tomu cesiu. Tak to je tady ten příběh toho Trinitaitu. Unikátní dárek, který jsem dostal, jak to říkám, toho 6. dubna 91 na místě, kde ten objekt vznikl, což je teda opravdu něco, co asi ne každý má na světě a já nějakým řízením osudu se to prostě stalo, že to tady vám můžu ukázat. Tak, pořád tam máme to pozadí, 0,16. A teď jsem to už přeskočil. Tak, to ale nebyl jediný dárek, co mi tam tenkrát dal. Člověk by řekl, že to tím končí. On mi tam totiž dal ještě něco jiného, a to je tohle. No, to tady má svůj taky, to je
to je tohle, to je výšivka. Jo. Taková obyčejná výšivka, kulata. Rozměru asi tak 10 cm. Vejde se to do bývalých nějakých CDček, který zase dneska nemáme, že jo? CDčka už nikdo nemá. Tak to je výšivka, mohl bych si takhle dát sem, takhle jako třeba. A není na ní nic divného, je prostě vyšitá, jenom je na ní zajímavý to, že byla ve vesmíru. Tenhle ten kus objektu měl docela složitou trajektorii a byl ve vesmíru na palubě raketoplánu. Toho raketoplánu, co tam jako vidíte, takže já to sem takhle přidám, jo, protože on to k sobě patří. Jo. Takže to je to, co mi tam taky dali. No? Ten člověk, ten kamarád toho Toma. A je to teda nášivka, která byla fakt ve vesmíru na palubě raketoplánu Discovery konkrétně teda. A byl to let STS-41, jo? 41. let toho těch raketoplánů. A to mi teda dal taky ten člověk. A tady jen si vidět start toho raketoplánu, který se uskutečnil 6. října 90, to znamená jenom půl roku předtím, než mi to dal. To znamená, to bylo tenkrát čerstvý, jo? Rozumíte? Takže to bylo jako půl roku poté, byla to tato mise. A ta mise je extrémně zajímavá a zapadá do tématu mé přednášky trochu nečekaným způsobem a proto teda jako drama queen to tady graduju prostě a snažím se to ještě vypointovat, ale jako já si pak nevymýšlím, jo? Tohle to je jako propojení, protože to, co tady vidíte, je raketoplán, který tady posílá k Jupiteru, což poznáte tady podle té červené skvrny, nějaký objekt, který letí takhle nějak kolem slunce. No a ten objekt není nic jiného než úžasná evropská sonda. Sonda ESA, která se jmenovala Odysseus, neboli Ulysses. A to byla vůbec první, a jedna z mála vůbec do dneška, sond, který opustili ekliptiku. Všechny sondy, co jsme poslali k nějším planetám, Pioneery a Voyagery a Vikingy a Cassini a všechny ty sondy, lítají v podstatě víceméně v rovině oběhu těch planet a země koule. V podstatě jo, prostě odletě od jedné elipsy k druhé po elipse, no tak co by to bylo jako jiný. Ale díky tomu my jsme vlastně nikdy neviděli slunce z pólu, ne? Protože my vždycky koukáme na slunce jenom jako z roviny ekliptiky. A tohle byla sonda, která vyletěla mimo rovinu ekliptiky a koukala poprvé na slunce z pólu. A to byla tahle sonda. Teď, to není vůbec snadný, protože energii, kterou potřebujete na to, abyste změnili, což o to rychlost oběhu, ale abyste změnili rovinu ekliptiky o 80 stupňů. To znamená o 80 stupňů skoro kolmo, jako normálně, tak to je enormní množství energie, který nemá žádná raketa k dispozici. Prostě. Žádná raketa tohle nedokáže. Takže tenkrát tomu využili to, čemu se říká gravitační asistovaný let, že vyslali tu sondu směrem k Jupiteru a využili energie toho Jupitera, podletěli to a to urychlení způsobilo, že to vystřelili mimo tu jako ekliptiku. Tak to je samo o sobě úžasný. Bylo to vlastně první inteligentní využití toho manévru mimo ekliptiku. Předtím takhle samozřejmě letěli Pioneer 11, Voyagery a tak dále, ale tady to bylo prostě změna roviny ekliptiky. Tak to byla tato sonda a tenhle ten start a tato nášivka, jo, to je ono. A teď ale, jestliže letíte k Jupiteru, tak jsou vám fotovoltaické články úplně k ničemu, ne? Protože jako z té vzdálenosti tam slunce v podstatě nesvítí. Intenzita klesá s kvadrátem vzdálenosti. Tak co jako? Tam mám nějaký panel je k ničemu. No? Jako na Marsu budíš ještě trochu, jo? Ale u Jupitera už ne. Tak tady potřebujete napájet tu sondu nějakýma zdrojema elektrické energie, ne? Protože máte vysílače, máte tam ty měřící přístroje, tak jak byste asi napájeli elektrické přístroje na té sondě, která je v hlubinách vesmíru? No a tak tyhle ty všechny sondy, o kterých jsem mluvil, Vikingy, Voyagery, Pioneery a tato Ulysses a Cassini a tak používají radioaktivní zdroje energie. Prostě tam je radioaktivní zdroj energie. Ne, že by tam byl reaktor, ale je tam to. Čemu se říká RTG zdroj. A o tom tady chci říct, protože to je pěkná fyzika a taky inženýrství. RTG zdroj. To neznamená rentgenovský zdroj, ale je to radioizotopový termoelektrický generátor. Takže to je taková jako spousta fyziky v jednom. No. Tady vidíte, jak to jako vypadá. A to je skutečně ta Ulysses. Jo? Takže to je ten zdroj energie pro tu sondu Ulysses, o který tady mluvím, to je ona. A tady jsou technici, kteří to tam jako instalují. A to je prostě spousta fyziky. Jaderný rozpady generují částice. Tady v tomto případě jsou to alfa částice. Ty se zachytějí v obalu, což je tamto kolem. Jo. A prakticky snadno se zachytějí a vyrobějí teplo, protože ta kinetická energie těch alfa částic se přemění na teplnou energii. Takže ten zdroj je v podstatě tepelný zdroj rozhavený na jako
desítky, možná spíš stovky stupňů, jo? Stovky stupňů. A když máte zdroj tepla, který tam máte po dobu mnoha let nebo desítek let, tak tam dáte termočlánek a z toho tepla a toho mrazu, co máte hned vedle v tom kosmickém prostoru, vyrábíte přímo čistou elektřinu. Ne? Tak to je geniální, ne? Prostě absolutně geniální. Není tam žádný pohyblivá část, tam se nic netočí, neotáčí, nehejbe. Prostě tam jenom dáte jako ten zdroj radioaktivního rozpadu a přes teplo a termočlánek vyrábíte čistou energii 100 W, 200 W a postupně trochu míň a prostě záleží na tom, kolik tam dáte toho materiálu. A to vám umožní desetiletí komunikovat. Ty pionýry a vojáři už letějí od roku 74, to bude za chvilku 50 let a to tam pořád funguje. Jako, no, tak chemické baterky jsou na nic, fotovoltaika nefunguje, tam vůbec jo, a tohle funguje. Tak tohle to je jediná cesta, jak pronikat do hlubokého vesmíru umělýma přístrojema. A tohle to byla jedna z prvních sond, která to udělala, ne z prvních, ale jako jedna z mála, a hlavně letěla mimo tu ekliptiku, takže zkoumala to slunce. Tak takhle to vypadá v detailu. Já jsem to jsem si stáhl dneska dopoledne ještě zase. Jsem si řekl, že tohle oproti tomu, co jsem měl před třeba lety, stojí za to vidět. Takže to RTG je radioizotopový termoelektrický generátor. Takže v podstatě tady vevnitř máte jako naskládaný ty zdroje, ten nějaký ten radioaktivní materiál a tady kolem máte teda ty termočlánky a tady máte nějaký chladiče, aby když nemáte odběr té elektřiny, aby se vám to nepřehrálo, musíte být v nějaký rovnováze a tak dále a tak dále. Každý stroj musí mít chladič. Tak poznáte blbý sci-fi. Když máte fotonovou raketu a ta nemá žádný chladič, tak jasně to je blbost. Ne? Prostě. Když máte někde zdroj energie, musíte mít taky chlazení. No tak dobrý, tak to je jenom taková věc. Mimochodem, to všechno je tady tahle věc. Jo? Tady vevnitř jsou takovýhle jako tablety. Jo? Nevím, jak je to velký, tak jako já nevím, pár centimetrů možná, nebo takový paletky. Nejčastěji to je plutonium 238, no? Který je ve formě teda oxidu plutoničitýho. A takhle je to slisovaný do takovýhle jako tabletky, že by to člověk cucal jak bonbon nebo tak něco, jako, kdyby se mu to vyšlo do pusy, já nevím, jak je to velký, pár centimetrů možná. A toho tady taky zase je naskládáno hodně. Jo? To, že to je červený, není, že to je na červen nabarvený, ale je to tak rozžavený. Já jsem tady mluvil před týdnem o spektrech, ne? Tak to je to záření, prostě plankovský spektrum. Takže si dokážete představit, jakou teplotu to asi má samo o sobě. Jo? Jako, tak typoval by stovky Kelvin nebo nevím kolik přesně, to by se dalo dohledat. Najděte si RTG na Wikipedii a tam jsou naprostý detaily. Tohle jsem sáhl z Wikipedie před pár hodinama. Takže tohle to je tenhle ten zdroj, no a tak to tady to žhne, no a tady máte ty termočlánky a prostě termočlánek je tady tohleto a další a další a další a vám rovno vyrábí elektřinu, prostě užitečnou elektřinu. Tak to je RTG, který teda bylo instalováno do té sondy Ulysses. Tak co tady píšu? Jo, má to ještě vhodný poločas rozpadu, to plutonium, 88 let, alfa rozpad, tenká vrstva kovu to zachytí, kinetická energie se celá přemění na tepelnou, tak to už jsem tady říkal, tak nemusím říkat. A tohle to přesně montovali, jak jsem ukazoval, k té sondě Ulysses, aby mohla na mnoho let prostě fungovat. No a ještě jednou, tyhle ty lidi v tom raketoplánu Discovery tenkrát poslali tu sondu ven. A byl za to zodpovědný tady ten palubní inženýr, který se jmenoval Shepard. A to je ten člověk, skrz něj se to ke mně dostalo. Protože poté, co to startovalo, to už někdy v tom říjnu, v tom raketoplánu, tak tenhle ten William Shepard, ten astronaut, byl asi zodpovědný částečně za to, aby se staral během startu a po startu o tu sondu a hlavně tu radioaktivní část. A propojení to je tím, že ten Tomův přítel, o kterým jsem mluvil, že byl v tom výzkumu a který mi dal ten Trinitite, byl při tom startu přítomen jako bezpečák, zhruba řečeno. Jo. Takže kdyby nedej Bůh došlo k výbuchu raketoplánu, což se může snadno stát, tenkrát nestalo, tak samozřejmě by ty trosky někam jako dopadly a on by teda jako řídil tu záchrannou operaci a oznamoval by teda CNN, že jim bouchla Ulysses a tam někde se jim rozpadlo do Atlantiku jaderný nějaký zdroje a to by bylo poprask samozřejmě. Ono naštěstí to je zatavený v takových jako etují, že by to nespůsobilo žádnou ekologickou katastrofu. No ale stejně bylo to po Černobylu, že jo, docela blízko a tak dále a tak dále. Takže chci tím říct, že ten člověk, který mi věnoval ten Trinitite, byl účasten startu jako zodpovědná osoba této sondy kvůli těm RTG zdrojům a evidentně komunikoval tady s tím astronautem Shepardem. Takže Shepard to vzal s sebou do toho raketoplánu a když pak přistál, tak to tomuhle Tomovic příteli dal a ten mi to pak dal v tom o půl roku později na Trinity Site. Prostě to je skutečný příběh těchto obou dvou věcí na jednom místě tenkrát a tak dále. Já jsem teď dohledal takovou pozoruhodnou věc.
že jsem se opravdu znova po těch třech letech ověřoval, ten William Shepard, do dneska žije, je mu asi 73 let, že to vysloužilý astronaut. A já jsem se podíval, kde se narodil. A on se narodil v Oak Ridge. V atomovém městě v roce 49, to znamená, tady se mi, to jsem netušil do dnešního odpoledne, že se to ještě asi takhle propojilo ty dvě části toho mýho vyprávění, protože Oak Ridge tady bylo, tam vyráběli ty ostředivky, tam bylo těch 9000 operátorek v té obrovské jako místnosti, že jo. A není vyloučeno, že jeho maminka tam třeba zrovna v té době dělala za války, nebo já nevím, to už bychom mohli, museli dohledávat, ale tak asi měl blízko k tomu, té technice, k těm jaderným výzkumům. A proto možná taky, po té, co byl taky Navy SEALs, letec a tak dále, tak se dostal jako astronaut a možná dostal díky tomu, že se narodil v Oak Ridge a věděl o tom trochu víc na starosti ten RTG zdroj. Tak já nevím, to se jenom teď fabuluju, ale tak jako je tady zvláštní propojení znova ty atomové bomby, toho Trinitá vedla k tomu Trinitájtu, jo, prostě vlastně. I když ne, tam je ta plutoniová bomba, že jo, tak to je ta hirošimská bomba. Ale prostě ten výzkum plus tohle to nějak plus souvisí. A tohle to už je poslední jeden nebo dva obrázky toho všeho. Protože když se dneska vzpomeneme na ty dva stroje, které tady už dneska zazněly. Raketoplán Discovery byl teď před chvílí, to je ten, co to vypouštěl. A mluvil jsem tady o Enola Gay, o tom bombardéru B-29, který spustil na tu Hirošimu tu první bombu, že? Ten Little Boy. Tento. Tak ty dneska spočívají vedle sebe. Jo? Prostě v tom Smithsonianském muzeu, který je ve Washingtonu DC. Takže tady máte prostě Smithsonian National Air and Space Museum. A tohle to teda není uprostřed Washingtonu na tom jejich molu, že jo, blízko Bílého domu a tak dále a Kongresu Spojených států, ale na tomhle tom centru, Stephen Woodward Hase Center v Chantilly, což je nedávno nedaleko letiště Washingtonu DC, což je mimochodem asi 40-50 kiláků od centra Washingtonu, takže jedete hodinu a půl z toho letiště a z tohohle z centra Washingtonu. Takže doporučuji přiletět na Dallasovo letiště do Washingtonu, tam si užít ten hangár a pak teprve se vydat do centra a strávit tam tak zhruba týden v těch krásných muzeích a galeriích, co tam mají na tom molu prostě. A tam najdete Vikinga, Mercury a Apollo a všechny tyhle, ty X-15 a to tam mají v tom centru. Ale ty velký letadla, co se jim tam nevešly, tak ty mají tady na tom Woodward Hase. Takže se tady můžete podívat, tady je jak letadla jak na seto, že jo? Tady tam nemůžou vejít. Ale to je samozřejmě, že poskládali ty 3-4 vrstvy těch pater takhle na sebe, takže vy tam chodíte v různých patrech a koukáte na to takhle přízemí v prvním patře a tak. Ty největší letadlo jsou samozřejmě tady je Concorde, že jo, to je Concorde typicky. Tady je moje oblíbená SR-170, to je špionážní letoun, co lítal 3,5 machu. Což je fakt neuvěřitelný, a fakt to jako lítal. To ještě když jsem sloužil na vojně u PVOS v roce 88, tak tyhle ty šílený stroje lítaly takhle podle našich západních hranic, jo. A oni takhle za 3 minuty proletěli kolem té hranice. Takže žádné letadlo nestačilo skoro ani zlítnout, jako aby je nějak zachytilo. Jo. A vím, že tenkrát kuci od radaru dostávali opušťáky za to, že teda identifikovali, že letí ta SR-170 někde z toho Rammsteinu, nebo já nevím, tenkrát byli umístění. Jo. Tak já jsem pak měl možnost v tom Albuquerque na jednom party, který tam uspořádali, se potkat s jedním pilotem této SR-170. Jo. Byl to chlap asi 1,90 m. A když jsem mu říkal tenhle ten příběh, jo, že jsme ho 2 roky předtím koukali na něj na radarech, tak se jenom chechtal v podstatě, protože bylo jasný, že kdyby se rozhodl před nás letět, tak s tím nic nenaděláme. Jo, prostě to. Tak ta tady takhle spočívá, takový černý Blackbird, úžasný stroj. Ale to jsem se zakecal. Tady jsou dva stroje. Tenhle ten, a to je ta Enola Gay. A tady je ten raketoplán Discovery. Takže oni jsou fakt jako 100 metrů od sebe. Dneska na věky věků snad tam spočívají jako oba stroje, o kterých jsem tady zmiňoval ve své přednášce. No, takže tady je ta skutečná Enola Gay, která pustila tu první bombu na lidi. Jo, jako, to je ona. Když jsem dneska ještě dopoledne si testoval nějaké věci, tak jsem dohledal, že snad jeden z cenů posádky ty Enola Gay měl český rodiče. Jo, že byl původem jako Čech, že to byl nějaký navigátor. A dokonce jsem si dočetl, že jeho dcera říká, že ještě pořád má klíč od ty Enola Gay někde v garáži. On už nežije, ale ta jeho dcera říká, že jako klíč, který se vstupoval v tyhle, prostě měl tenhle ten českýho původu, ten navigátor z Enola Gay, Stratofortress B-29. No a tady je ten neuvěřitelný stroj, ta Discovery, která mimo teda taky tamhle to, že jo, mimo vypuštění Ulysses, celkem
uskutečnila 39 startů a přistání. Jako představa, že 40krát nějaký lidský vyrobený objekt je schopen vystartovat do vesmíru a zase přistát, aniž by se zničil, tak to samo o sobě je úžasná záležitost. 27 let, 39 startů a přistání, tak tam takhle spočívá v tom jejich hlavním muzeu letectví a kosmonautiky. A když jsem tam byl jsem tam dvakrát, tak mě to vždycky jako dostalo, protože to je fakt jako něco, na co může být lidstvo jako pyšný, co umí jako vymyslet, když chce. Dneska už to nelítá samozřejmě, protože upřímně řečeno, pravděpodobně, že se stane katastrofa, byla poměrně velká u těch strojů, tak já myslím, že bylo potřeba to ukončit. Nicméně ve své době to byly nepřekonatelné stroje. Tak B29 a Discovery a to je všechno. Tak tím už končím po, já vím, nebylo to 35 minut, ani 45, ale další hodina, že jo. 44! No super, tak minuta je tady na to, abych vám ukázal jako tady tu literaturu. Vlastně podstatně je ta první knížka, kterou tady říkám celou dobu. Prostě tady na pouhých dvou stránkách je obrovským hezkým způsobem a v detailech popsáno mnohé z toho, o čem jsem tady jako mluvil. Takže doporučuji, dokořán myslím, 2002. Tenkrát jsem tomu dělal nějakou odbornou recenzi a mě to tak zaujalo, že prostě do dneska to propaguje, je to krásná věc. Jsou další knížky, psal jsem o tom někde v pokrokách a tak dále. Tohle, co tady je, to jsou takové ty odbornější knížky, z kterých jsem čerpal některé z těch detailnějších obrázků a detailnějších informací. Máme jich faksimile nahoře v pracovně, ale tak ty už jsem sem ani nenosil, to je takový specifický. Ale to jsou opravdu, tady třeba je to z roku 1946, ta první zpráva, že jo, a spousta dalších. Existuje kolem toho spousta literatury, spousta toho je normálně dostupný na internetu. Tak pokud tohleto téma na jednu stranu nádherný a na druhou stranu hrozný, jo, zajímá a je dobrý, aby o tom student matfizu a nejenom student matfizu věděl, tak berte toto jako inspiraci, jakože tato část historie fyziky a lidstva je důležitá, je dobrý o ní vědět i v nějakých detailech, abychom správně nahlíželi nejenom to, co se stalo, ale to, co se děje a to, co se bude dít. Jo, prostě. Takže jako je dobrý vždycky znát tu realitu jako, a ne mít fikce, vize a nějaký falešný naděje. Tak tady máme povídání o EMC na druhou ve smyslu epizoda 1, temná strana síly. Jo. Příště za týden budu pokračovat ještě chvíli temně, protože mi ještě zbývá, co se stalo po válce. Že jo. A to samozřejmě cesta k vodíkovým bombám, ty jsou ještě daleko strašnější. A k zákazu testů a tak, ale postupně tam bude nabíhat ta světlá strana síly. To znamená atomové elektrárny, které jsou smysluplný zdroj energie rozhodně v této etapě rozvoje lidstva, jako ještě tak 50 let je budeme potřebovat minimálně. Než budeme mít termojadernou fúzi, snad ji budeme mít. Pracuje se na tom intenzivně a o tom taky budu příště mluvit. Taky ale budu mluvit o něčem ještě dalším a to je ten příběh, že jsme díky tomu pochopili, ty lidé, co tenkrát pracovali v těch projektech, současně pochopili, jak zářejí hvězdy. Takže celý ten příběh toho astrofyzikální, co to vlastně je, tak to tam taky budu povídat. A pak udělám takový science fiction, jestli bychom mohli udělat nějaký fotonový jaderný rakety. Jo. Tak o tom ještě taky budu povídat. Tak to bude příště. Děkuji za vaši pozornost. Je to trochu vylomená a dlouhá přednáška, ale vypořádám jeden čas. Je mi velkým potěšením, že vůbec můžu o tom povídat tolika lidem, tak omlouvám se za tu délku, za přesezení a tak dále, ale tak snad to vytvořilo jeden celek. Děkuju moc, příště budu pokračovat v trošku jiném stylu. Kdo se chce podívat na cokoliv tady, tak samozřejmě je to k dispozici.